Tak, milí diváci, vítám vás, vítám vás, ale vy nevidíte mě, vy vidíte monitor a ten tady dnes budeme sledovat a sledovat a sledovat, protože bych vás tady chtěl teda přivítat na vzdělávacím edukačním livestreamu. Livestreamu, který tentokrát bude zasvěcen taktování. A říkám tentokrát, protože do budoucna nevylučuju, že udělám i nějaké jiné podobně zaměřené streamy, edukační, ve kterých vám právě budu předávat nějaké znalosti, které mám. Proč to dělám formou teďka streamu a ne například klasického YouTube videa? No, je důvod tady jednoduchý, protože tady jsou diváci. Diváci jsou tu live, diváci, kteří mi teď můžou pokládat svoje otázky. V během streamu mi prostě můžou pokládat svoje otázky. A tudíž je to takové interaktivní. Dalo by se skoro říct taková, taková digitální škola? vel? Well, musím říct, že jsem už narazil na pár vysokých škol, které takhle dokonce vyučujou. Představte si to, nebo dokonce i středních. Na západě se to začíná rozmáhat, prostě lidé sedí u sebe doma a výuka je k ním streamovaná. Přijete přednášky, jsou k ním streamovány a oni, když něčemu nerozumí, tak to napíšu do chatu a pedagog jim odpoví. Well, takže jsem se tady takhle mírně nechal inspirovat tímhletím formátem a proto tady taktování, toto téma, taktování počítačů dnes tady řešíme pomocí streamu. A jestli vám teda vadí, že nejsem vidět, tak já se vám ukážu. Ukážu se vám dneska tady na horší kameru, protože právě tu lepší webkamerku mám tady teďka jaksi dislokovanou k tomu, aby zabírala ten monitor, který vy budete chtít vidět, až teda budem všechno uh, při tom taktování nastavovat. Já vám budu ukazovat jednotlivý ty položky. Snad stihneme si i na závěr ukázat rozdíly, rozdíly ve výkonu před a po přetaktování. Uvidíme, uvidíme, protože dneska toho tady k probrání je strašně moc, ale já bych ten stream chtěl tak nějak jako mít nějak rozumně dlouhý, řekněme zase, aby se v tom lidé začali potom ztrácet, protože se, když je moc informací najednou, tak člověk to nemá šanci pobrat. Nože, takže vás tady všechny ještě zdravím, co jste mě zdravili v chatu. Vypadá to, že live stream funguje, což mě velice těší. Na YouTube je to normální, takže jsem ani nic jiného nečekal. Ale je příjemné vědět, že jsem se nemýlil, aspoň teda zatím. Protože na Twitchi poslední dobou jsou výpadky, co vím, a jednoho jsem byl přímo světkem. Takže tak, no, by uh, bych si tady mohl možná rozsvítit lampičku. A, vy jste na mě pořádně viděli, na to jsem zapomněl. Blik. Ha, světlo. Světlo je super věc. Tak. Takže, uh, co se tady, tady dneska bude dít? Já jsem se vám pokusil sepsat uh, nějaký program, takový, řekněme, tady do popisku toho streamu. Takže pokud jste si tenhle ten stream už otevřeli před hoďkou třeba, tak si to okno refreshněte a když se podíváte, tak tam máte všechny ty podstatné informace k tomu dnešnímu streamu a zároveň je tam teda ten dnešní program, který bych tady rád stihl udělat. Takže si to ještě tak refreshněte, já teďka chviličku počkám, jestli někteří se já nebudou refreshovat, tak aby slyšeli, co jsem říkal mezi tím, tak teďka počkám. No, nahoře vám jezdí statut text. Statut text, který snad zase výmluvně říká všechno, takže doufám, že se nepřidou tací diváci, kteří se mě budou tady v chatu ptát na věci, které tady jsou napsány buď v popisku toho streamu, anebo tady v tom jezdícím textu. Pokud ano, prosím ostatní diváky, aby je nasměrovali na tyto dvě místa, aby si to přečetli. Protože dneska toho vysvětlování bude opravdu hodně. Na tři hodiny jsem zraf, jestli to stihnu vůbec během těch třech hodin, co to zatím plánuju a... vel, well, kdybych jsem ještě byl rozptylován nějakými opravdu tady v tomto případě zbytečnými otázkami, když to tady je uvedeno v textu na dvou místech, tak... vel, well, to už by asi nebylo úplně dobrý. Tak, jinak vidím, že se mě tady začínáte ptát na všechno možné. Hlavně teda, co se týká tadyhle toho počítače, to už je jedna dobrá věc, to rozhodně zodpovím. Uh, názory na sestavy a podobné věci, to tady dneska s váma probírat nebudu, na to není čas. Na to skutečně dneska není čas. Jo? Takže sorry, vaše technické dotazy mimo tady dnešní plánovaný program neodpovídám, protože to už by se vážně nemohlo stihnout. Nicméně Barendol neznámý se tady zeptal na docela dobrou věc a to jestli by nebylo vzít, lepší vzít do počítače místo 2 nebo místo 4x8 GB 2x16 GB A on určitě naráží právě, jak se můžete podívat tady do popisku toho streamu. Pro diváky, kteří to budou sledovat ze záznamu, tak to budou mít samozřejmě v popisku videa, potom na YouTube. Tak tady jsem vypsal, co se dneska bude taktovat. A je tam právě napsaný, že tam bude, máme v tom počítači, který tady, tady mám kousek v, od sebe. Můžu vám ho tady pěkně ukázat. Já vám ho ještě ukážu trošičku detailně, detailněji potom ale ano, tady se na vás směje. Takže uh, jestli by nebylo lepší místo, místo toho tam dát čtyři RAM moduly po 8 GB, dát dva 16 GB. Inu, uh, pravdou je, že lepší by to bylo s ohledem třeba na, budouc na budoucí upgrade. Nicméně, zase ty čtyři moduly jsou malička to, ale malička to výkonnější, než kdyby tam byly jen ty dva, ale ten rozdíl v nějaké té propustnosti, v tom jejich výkonu, řekněme, je opravdu malý. Ten důvod, proč například tenhle té sestavy, na kterou se teďka můžete teda podívat, jsou čtyři RAM moduly a ne dva po 16 GB, je ten, že původně zákazník, pro kterého tenhle ten počítač já realizuju, tak on původně chtěl v tom počítači mít pouze 16 GB RAM. Uh, nicméně potom zjistil, že bude mít ještě nějaké peníze navíc a tak mě poprosil, jestli by se ještě do toho počteče nemohli dodat další operační paměti, to znamená další 16 GB, no a jelikož už původně v tom počítači byly zakoupené a dány dva moduly po 8 GB, tak už tam nezbývalo nic jiného, než tam teda dát další dva po 8 GB, protože už to bylo prostě zakoupeno v tu chvíli. Ale kdyby samozřejmě ten člověk to chtěl Úvodně, když jsme se o tom bavili, když jsme dělali návrh sestavy, tak by tam jistě v tom počítači teďka bylo 2x 16GB pro, uh, pro ten, celkový počet 32 Takže tohle to byla dobrá otázka, doufám, že se mi tady zodpověděl. Tady ještě bych teda chtěl poděkovat rovnou teda tomu zákazníkovi, že vůbec umožnil tady ten na ten livestream a že teda mi povolil, abych tady na tom jeho počítači teda prezentoval to taktování v praxi. Ale samozřejmě, že si budeme muset povědět všechnu tu nutnou teorii a potom teprve můžeme začít taktovat, potom vám to teprve můžu začít ukazovat, no a potom teprve se můžeme začít přesouvat k tomu monitoru, že jo, tadyhle. A jak už vidíte, k nějakým těm aplikacím, které tam jsou, já, já samozřejmě tu webkamerku potom přisunu blíž, že jo, teďka to mám jen tady takhle ještě dekoračně. A jinak můžete si povšimnout v dolní části obrazovky, jinak já vám to samozřejmě dám potom i full screen, že jo, teďka jsme jenom tady v tom úvodu, takže to tady nechám v tom menším okénku. Můžete si povšimnout, že dole je wattmeter, který nám bude ukazovat i spotřebu. Protože spotřeba je jedna z věcí, která se u taktovaných počítačů mění a spousta lidí neví, o kolik a trošku se toho bojí. No ale všechny tyhle témata si právě probereme v tom úvodu, jak to máte v tom programu. než si prostě řekneme, co to taktování je, čemu je to dobré, jaké má výhody, jaké má ne nevýhody a tak dále a tak dále. To bude prostě ten úvod. Tak. A ano, bude to smažení live, bude to smažení tady hlavně mě, protože samozřejmě, já jsem si asi musel zavřít všechny okna tady aby tu nebyl ruch z ulice, který tu bohužel bývá i v této hodině. A ten počítač topí, nebo teďka ještě ani tolik ne, ale až teda přejdeme k tomu, že začneme taktovat a budu tady i na chvíli pouštět ty testy, tak se to tady za chvilku ta teplota docela, jako řekněme, zvedne. Teďka tu mám 25 stupňů Slezia, což je pro mě krásná teplota. Já jsem byl zvyklý tady mít 32 a víc, ještě před pár, no, před pár týdny, tak ještě před dvěma týdny, řekněme. Takže jo, počítače mi to tady vždycky vytápí, akor, když pro vás dělám nějakou tvorbu, tak to tady prostě musím mít zavřený, aby tu nebylo ruch a potom je mi tu fakt vedro. Takže se těším na zimu, že mi konečně bude taky jednou zima, to bude příjemná změna. Tak, eh, nahlédnu teďka zpátky, tadyhle do dotazů a komentářů. Tak jinak samozřejmě děkuju tady divákům, moderátorům, že odpovídají na některé věci za mě a tudíž když já se tím dotazem nějakého toho tazatele tady nebudu více za, jakoby za, zaobírat, když odpověděl někdo tady z diváků nebo z moderů přímo, tak to právě berte tak, jako že oni vám odpověděli správně, takže já se k tomu vyjadřovat více nemusím. Když si koupím grafickou kartu, zapojím ji do základní desky. Třeba něco instalovat v BIOSu nebo někde. To je opravdu hodně odfláknutě sepsaný dotaz, který si člověk může vyložit asi pěti způsoby, co, te, co tím člověk myslel, ale um, já řeknu, v BIOSech se nic neinstaluje, BIOSy jsou už dodávány s základní deskou a ovladače jsou samozřejmě potřeba dodat. Jak už tady psali i ostatní, že jo. Tak. A potom je tady on. K dotaz. Uh, jaký je rozdíl mezi časováním CL14 a CL16? No, <laughs> to je rozdíl v časování operačních pamětí RAM a čím je nižší, tím je lepší. Čím je nižší časování při vyšším taktu těch pamětí, tak tím oni mají větší datovou propustnost. Protože vždycky najden ten cyklus jejich, ve kterém ty data jakoby drží, přepisují, zapisují, tak když ty cykly, ty okénka jsou menší, tak se jich do toho jednoho taktu může vejít víc, nebo do více taktů se jich může vejít víc. Já zase jenom teďka rovnou bych chtěl upozornit, máte to i v popisku videa, tenhle ten live stream je určen i pro lajky, takže nebudu tady nějak extra se snažit mluvit odborně, ne, budu se to snažit všechno právě vysvětlit tak, aby i like a člověk, který moc IT znalostí nemá, tady z tohohle streamu si něco odnesl. Jo? Takže Zase jenom upozorňuji, že nebudu nějak extra zabíhat do odborností a často to budu e, prostě popisovat hodně jednoduše. Takže čím vyšší latence, tím lepší. Tím vyšší propustnost potom ta operační paměť může mít. Samozřejmě ale zase při vyšším taktu. Je normální, že operační paměti, když si je koupíte v obchodě třeba na frekvenci 2133 MHz, mají třeba to časování CL14. No a teďka se třeba podíváte do obchodu, vyberete si nějaký DDR4 RAM moduly na frekvenci 3200 MHz, deklarovaný, že to zvládnou, a tam najednou bude CL16, nebo dokonce CL18, a když si řeknete, a ah, tak ty jsou nějaký špatný. Ne, to je kvůli tomu, že čím vyšší takt těch pamětí dáte, tak tím větší musí být i ty okna pro ty instruktážní sady, které se do těch operačních pamětí zapisujou. Ale právě při taktování operačních pamětí se tohle může snížit, protože tyhle ty hodnoty, ty okna, ty latence, často ten výrobce nastaví širší, tím pádem větší, než je nutně potřeba. Takže právě při taktování operačních pamětí nezvedáme pouze ten takt, jo, že přetaktujeme ramky z 2133 MHz, třeba na 2800 MHz. To je první krok. Druhý krok je poladit i latence, což spousta lidí nedělá a fláká to. Ale potom se okrádají o dost výkonu, který by ještě mohl narůst právě tím, kdyby si s tím časováním pohráli. Ale to dneska budeme dělat, to dneska vám tu budu ukazovat. Takže k tomu se dostanu později, jo? Takže odpověděl jsem jednoduše, čím nižší latence, tím lepší. Tak, co tady je dále? A dobrá otázka tady od Ondry. Jestli ten počítač čerstvě je postavený nebo ho, uh, nebo ho už mám nějak jakoby připravený k taktování. Takhle, ten počítač už uh, já tady nějakou dobu mám, taktuju, už jsem ho víceméně dotaktoval a proměřil jsem i jeho výkon před a po. Doufám, že se tady v tom streamu k tomu dostanu, protože to je jedna z těch věcí, co vás určitě také bude zajímat, když se rozhodujete, jestli taktovat počítač, jestli se to třeba vy sami naučíte a budete si taktovat počítače, nebo jestli to naopak někomu dáte k taktování. Uh, to, co vás nejvíc asi zajímá, je, co za to dostanete, jakou přidanou hodnotu dostanete u počítače taktovaného. A já jsem si tady právě teďka v posledních hodinách, kdy jsem chystal ten stream, ještě snažil ten počítač proměřit, protože, jak jsem říkal, realizuju ho pro zákazníka, už teďka týden, přes týden ho snad taktuju, tak nějak to bude. Myslím, že od pondělka jsem začal, tak nějak to bylo, už si úplně nespomínám. A zákazník chce ten počítač dodat, samozřejmě co nejdřív a do toho všeho jsem musel nějak vměstnat tenhle ten stream. Takže ten počítač teďka už je víceméně ve fázi, kdy už je téměř hotový. Já ještě na něm budu dolaďovat pár věcí, co se týká napájení, aby zákazník měl taky co nejmenší spotřebu s tím počítačem. A tudíž teďka už je víceméně nově postavený, ze vším teda, řekněme, byl složen před týdnem a půl, týden se taktuje a potom teda přijde zákazníkovi, příští týden doufám. Ale tady pro potřeby tohohle streamu já jsem v tom počítači všechno vrátil na tovární nastavení. Takže je v něm všechno v tom stavu, jako byste si ho normálně koupili, složili, nainstalovali Windowsy. Nic víc tam není. Je teda ještě pravda, že jsem zákazníkovi Windowsy optimalizoval, ale to už jen takový detail. Co se týká toho dnešního tématu, tak to válání, tak teďka je to úplná tabura rása. Všechno je v továrním nastavení, všechno tam bude nastavovat od znova. Já jsem si právě to, jak jsem tu už to přetaktoval, předtím všechno uložil do profilu, takže nemám problém se potom k tomu rychle vrátit. Takže dneska budeme začínat úplně ze, všeho, ze vším od začátku. Ne právě jak to bylo na jednom z těch minulých streamů, kde jsem vám vlastně ukazoval taktování dvou počítačů, které jsem tu zrovna měl, ale to už to bylo právě v plném proudu, to už jsem je měl roztaktované, jen jsem k tomu dával nějaké další poznatky, co jsem tam měnil. Ne, dneska půjdeme normálně základem úplně od začátku. Tak, zdravím, na jaké základní desce to jede, to si za chvilku ukážeme, připravil jsem vstupy, ve kterých to uvidíte, kde jsem tady kroužil kamerou kolem toho počítače, to už jsem si nahrál předem. Tak. A rok maximus 8 to opravdu není. Ne. To je zbytečnost pro taktování počítačů. Tak. A... Tak je tady dotaz ke grafickým kartám, jak říkám, sorry, to dneska nezadpovídám, je tady spousta jiných věcí, na které budu dneska reagovat a co musím ještě odříkat, takže sorry, dotazy tyhle a tohohle typu do těch Tak. Tak, jinak se zdravím samozřejmě všechny, kteří mezi tím dorazili a vypadá to, že jsme tady skončili. Takže opět ještě jednou zopakuju všem divákům, kteří mezi tím přišli, podívejte se do popisku streamu máte tam řečeny všechny podstatné informace k dnešku. Tak, uh, je tam hlavně důležitá věc jedna. A to asi tady rovnou začnu, teda ten můj vstup o taktování. Já vám tady ukážu, jak se taktuje procesor, operační paměť RAM a snad, když to budu stíhat, i grafická karta. Chtěl bych, uvidíme. To, co vám tady dneska ukážu, může vám třeba tady z toho streamu připadat, že je jednoduché, že si tam měním pár čísílek, kde plus minus, restartuju to, naběhne to, jedem. Ne, ne, já to budu rozhodně zmiňovat i během toho streamu, přitom, co to budu dělat, ale tak easy to úplně není. Rozhodně se nepouštějte třeba na základě tohoto streamu nebo na základě videa, pokud na to koukáte z záznamu, do taktování, pokud si o tom nezjistíte nic dalšího. Pokud prostě si 100% nejste jistý, že to, co tam budete měnit v BIOSech nebo v nastavení grafické karty kdekoliv, prostě pokud si 100% nebudete jistý, co s tím počítačem děláte. Úplně v nejhorším případě si počítač totiž tím můžete odpálit nebo jenom znefunkčnit, že ve servisu by vám ho pravděpodobně opravili, ale Jo, prostě můžete si ho dost rozbít. A nebo naopak mu zvýšíte brutálně spotřebu. Snížíte životnost. Jo, taky. Vy třeba můžete podle nějakého návodu na internetu si nataktovat počítač a ono vám to funguje. Je, v pohodě. No a za týden vám ten počítač vyhoří, protože se tam něco zmrvili, ale týden trvalo, než se to plně projevilo. Nebo za měsíc, nebo za půl roku. Jinak by ten počítač vám třeba fungoval 10 let. Jo. Takže fakt, dejte si pozor, všechno, co vám dneska budu ukazovat, budu popisovat, ale nepouštějte se do toho sami, protože já vám tu rozhodně totiž nebudu dávat nějaký generální návod na to, jak se taktují počítače, protože nic takového neexistuje. U taktování různých komponent je trošku jiný postup, trošku jiné nastavují se tam hodnoty. Eh, biosy základních desek, ve kterých budeme taktovat procesor a ramky, se výrobce od výrobce liší. Základní deska od základní desky se to i někdy liší. Takže pozor na to. Fakt, mějte to na paměti. Tak, Uh, takže tohle má to nicméně napsaný teda i v tom popisku a jezdí vám to i tady nahoře v tom textíku. Bude se teda dneska taktovat na platformě Intel. Zákazník si objednal Intel počítač, zákazník mi povolil to tady na tom ukazovat, takže dneska se bude taktovat na Intelu. U AMDčka třeba z taktování ve své podstatě teoreticky je úplně stejné úplně jako na Intelu. Ale když byste třeba na základě tady tohohle streamu si potom šli taktovat AMD procesor, určitě nějaké základní znalosti budete mít, ale budete na to asi koukat jako půci, protože některé ty věci se tam budou jmenovat úplně jinak, některé, které byly i u Intel procesorů, u AMD se vůbec nenaleznete, prostě je to trošku jiné. Jo, takže dneska žádný generální návod, dneska prostě jenom teorie ukázaná na praxi, s tím, abyste se k tomu prostě něco dozvěděli, protože rozhodně dneska během jednoho streamu není možný pokryt všechno k taktování, vážně ne, to je strašně široká věc, strašně široký, řekněme, IT obor, co se týká taktování počítačů, jo, takže asi takhle, to je jako, kdybych vám asi měl během streamu vysvětlit všechno k medicíně, ohledně třeba jenom člověka, taky to není možný, víte, že u doktorů máte spoustu různých specializací a každou tu specializaci ten člověk musí studovat dlouho a dlouho a je v tomu mraký věcí. Byť je to všechno jenom medicína, léčíme lidi nebo něco s nimi děláme, e, ne, je to komplikované. Podobně je to v IT, podobně je to tady ve specificky, teda taktování. Tak, e, vidíte teda, že dále se tam budou taktovat ty operační paměti RAM typu DDR4 a máme teda i v počítači 32 GB takže osazené všechny čtyři RAM sloty. A co pak máme tady dále? Poslední věc, taktování grafické karty. Máme tady teďka to nejvýkonnější, co NVIDIA nabízí, nepočítá je teda Titan X, který pro hraní počítačové her jako je lepší než 1080, ale zase ta cena neodpovídá tomu výkonu a je lepší si asi počkat teďka už spíš na GTX 1080 Ti, která bude o dost levnější než Titan a přitom ten výkon bude pravděpodobně dost podobný, takže uvidíme. Takže nicméně z těch běžných, ještě řekněme grafických karet, no byť stojí, kolik stojí, že jo, GT 1080, tak dneska se podíváme na jí taktování. Tak a teďka už teda přecházím k tomu, co máte pod tím a to je ten program a ten jsme už dneska započali. Takže já si tady teďka otevřu chytrý textík, a budu se s váma bavit o tom, co je taktování. Takže, uh, už jsem vám řekl, první bod, co tady mám, je, že předváděné taktování se nedá obecně aplikovat na jakýkoliv počítač. Takže to, co tady dneska vidíte, to, co já tady dneska nastavit na tom počítači, byť byste měli třeba hodně podobné komponenty, měli podobnou základní desku, měli třeba stejný procesor. Tak to neznamená, že když si to tady nastavíte stejně, jako jsem třeba nastavoval to na ten počítač, že vám to bude fungovat a že na to bude fungovat dobře. Možná vám to nějak bude fungovat, ale jestli dobře, kdo ví, jo? Takže na to pozor. Uh, teďka vůbec k tomu dnešnímu tématu. Co je taktování neboli overclocking? No, uh, obecně. Taktování počítačů je vlastně zvyšování jejich výkonu nad tovární nastavení. Co si tím představíte? No, že prostě třeba potom v těch hrách vám najednou hra, která běžela, řekněme, v průměrně na nějakých 40 fps, vám najednou pojede na 50 nebo dokonce na 60, pokud budete taktovat dobře a hodně. Což je rozhodně vítaná věc. Ale nemusíme se bavit jenom o počítačových hrách. Třeba pravdou je, že tohle se týkalo starších počítačových sestav, dneska už to takový vliv nemá, ale u starších počítačů například to i zrychovalo jak rychle ten počítač se nastartoval. Jo? Jak rychle naběhnul. E, dále třeba pokud máte nějakou výpočetní stanici a děláte na ní ně nějaké výpočty, renderujete videa, převádíte hudbu z, z formátu do formátu, nebo nahráváte hudbu a potom jim mění ty vzorkování. Prostě všechny tyhle ty výpočty, které běhají přes procesor, anebo nakonec i dneska grafickou kartu, když už jsme u té práce s grafikou, renderování videí, práce s grafikou v obrovském rozlišení. Tak pokud přetaktujete svůj počítač, tak třeba to rendrování, ty výpočty doběhnou rychleji. Nebo pokud právě hýbete s nějakýma obrázkama v velkém rozlišení, tak jak rychle se vám prostě tam promítnou všechny ty vektory, například když pracujete s vektorovou grafikou, opět taktování vám to prostě všechno trošku urychlí. Prostě a jednoduše počítači taktováním zvedáte výkon. Teďka by se někdo z vás mohl zeptat, a proč vůbec ty komponenty, ty počítačové díly, když se člověk koupí v obchodu, proč oni rovnou neběží na ten svůj maximální výkon? Proč je tu něco jako taktování, kde ten jejich výkon jde teda ještě zvýšit nad toto tovární nastavení? Proč teda ty komponenty hned z té výroby neběží na to maximum, jaké by mohly? Tady je ta problematika trošku složitější, já vám tady naťuknu jenom ty nejpodstatnější fakta o tom. Například, procesor. Jedna z věcí, která se může taktovat, Dneska se ji tu taktovat budem, stejně tak grafická, grafická karta. Ten grafický čip nebo procesor, když se vyrobí v té fabrice, tak žádný není stejný. Neexistují na světě dva úplně totožné procesory, které by měly totožné vlastnosti, ne, každý je jedinečný. Stejně tak každý grafický čip, stejně tak i u ramek, ty jednotlivé flash paměti taky teoreticky jsou jedinečné, ale tam to nehraje až takový vliv, ale i ano, mezi ramkama v jedné sérii, když vezmete dvě vyrobené ramky, dva RAM moduly a bude chtěli byste je taktovat, tak jeden taktujete jinak než ten druhý. Jeden půjde líp, druhý třeba půjde hůř. Jednomu třeba půjde zvýšit víc frekvence a tomu druhému se půjde snížit lépe latence. Takže prostě nikdy se to nevyrobí stejně. No a ty výrobci, jelikož nikdy nejsou schopni vyrobit něco stejně, tak vždycky vyrobí nějakou řadu, řekněme, těch procesorů teďka. A oni zjistí, že ta řada se povedla nějak z 95%. Všechno je na těch procesorech OK. Těch nějakých zmetkových procesorů, které, kterých se vždycky taky pár vyrobí, prostě vyhodí, neprojdou testy, a nebo je downgrade, da, da, že například, když se u Intelu vyrábí procesor Intel i7, tak ty úplně nepovedené i7 nedostanou přídomek káčko a nemůžou se prodávat jako taktovatelné. Nebo se z těch i7 udělá i5 a prodává se to jako i5, protože třeba na i7 by to nedodržovalo ten standard, aby to pořádně fungovalo. Nebo se vyrobí u Intelu i5 procesor a úplně se nepovede. Třeba tam nefunguje jedno jádro z těch čtyřech, co ten procesor má. No tak co se s tím udělá, taky někdy. Prodá se to jako i3, která má jenom dvě jádra, co udělá výrobce? No nechce to vyhodit, protože to vyrobil, ale nepovedlo se to, no tak tomu vypne ty dvě jádra, která třeba ne, nejsou úplně stoprocentní, ale ty dvě zjistí, že jsou OK, prodá to jako i3. Tohle to říkám silně, zjednodušeně, ne vždycky to takhle je, nemyslete si, že úplně vždycky nepovedená, nepovedený kus i5 je i3, ne, to, to jenom říkám zjednodušeně, jo. Takže neberte mě úplně za slovo, ale tak nějak to je. Prostě výrobce vyrobí něco, co vždycky má rozdílné vlastnosti v rámci té řady a oni se to snaží prostě takhle dát do různého prodeje podle toho, jak kvalitně se jim to povedlo vyrobit. No a protože každá ta šarže má jiné vlastnosti, tak oni se ji snaží vždycky nějakým způsobem je rozdělit do nějakých kvalitních šarží. Do nějakých šarží podle kvality. No třeba oni vyrobí ty i7 procesory, nějaké dobré. A teďka zjistí, že mají 100 procesorů, které projdou těma testy a teda zjistí, OK, ty procesory prošly našimi testy, takže zvládnou, řekněme, fungovat na taktu 4 GHz přitom a při tom napájení, napětí. Dobrý, tak je zabalej a takhle prodaj. Ale oni už třeba netestují, jestli by některý z těch 100 vyrobených procesorů než fungoval dokonce na 4,4 GHz, nebo dokonce na 4,5 i 4,6. To oni už netestují. Ne, oni prodávají maximální kvalitu 4 GHz a víc nezjišťují. Takže tady právě na řadu přichází taktování. Kdy vy, když ten čip získáte, koupíte si ho, tak můžete zjistit, jestli náhodou nemůže fungovat ještě lépe, než je to jeho tovární nastavení. A to je vlastně celé taktování grafických karet, procesorů, ramek. Vy vlastně zjišťujete, jestli náhodou to nemůže fungovat lépe, než ty továrně nastavili. Někdy to nejde, třeba někdy zjistíte, že skutečně ten procesor, co jste si koupili, funguje opravdu maximálně na tom, co deklaruje výrobce a víc vůbec. Ale často, aspoň o trošku ten výkon třeba navýšit jde. A navýšení výkonu je fajn věc, když vlastně u vozovkách zadarmo můžete mít vyšší výkon v počítači. Takže tady se nám teďka vysvětlil teda, proč vůbec taktování existuje a proč teda všechny komponenty se už neprodávají jako s plným výkonem, s jeho plným potenciálem. Tak, teďka zase na chvíličku tady nahlédnu do chatu, když jsem uzavřel tady tohleto téma. Tak děkuji divákům, že tady odpovídají některé dotazy za mě, protože jak vidíte, já tady mám toho spoustu co říct, spoustu témat pro Jestli se vůbec dostaneme k tomu taktování, já to musím vlastně odříkat tu nutnou teorii k tomu, aby vy jste jenom neviděli na monitoru, že já tam něco dělám. Tady jde o to, aby vy jste trošku chápali, co já tam dělám a proč to dělám. Je to říkám edukační stream. Tady není žádný uh, prostě biflování nějakých pár věcí a jedem. Ne, tady jde o to opravdu to skutečně pochopit. Tak, a, dobře, takže zase přichozím nějakým divákům, připo, připomínám, že v popisku videa je, jsou všechny důležitá fakta, zbytek jezdí tady v tom textíku nahoře. Tak a, jak vidím, ta tady byl z komentář na Titan X, že se vyplatí díky svým 12 GB v RAM, a, pro co, ani proč říká, není potřeba 12 GB RAM, to už je dokázaný dlouho, ale OK. Tak. A co tady máme dále? Tak, co se týká problematika počítačových zdrojů pro taktování, tak to bych tady možná rovnou mohl nakousnout, i když já to tady mám ještě dál. Ne, ke zdrojům se ještě vrátím, to tady o tom budu mluvit, až budu říkat klady a zápory taktování, jo? Takže k tomu, ke zdrojům a k věcem, které potřebuje tak taktování se dostanu, to tady v tématech mám co znamená u procesoru údaj Turbo Boost? No, to je hodnota, při kterém procesory po nějakou dobu, než se v vozovkách přehřejou, můžou fungovat. to by bylo, dnes, to bylo dobré ukázat jakoby rovnou. Teďka, když se podíváte tady na ten počítač, no já vám to neukážu přímo na něm, jo, ale teďka na chluku tady, ať furt nekoukáte na mě, se ukážu tu sestavu, protože přišli noví diváci, tak ať taky vidí to, co nechytli na začátku streamu třeba. Takže, co uh, se týká procesoru a jejich turbo boost frekvence, ale ono už je to i u grafických karet, ten se tomu říká jinak. Uh, tady v tomhle po počítači budeme taktovat teda Intel i7 6700K. Máte to zase i tady v popisku streamu. Tento procesor má základní takt 4 GHz. 4 GHz znamená, že všechny jeho jádra jsou schopná pracovat při plné zátěži, nebo výrobce deklaruje, že všechny jeho jádra jsou schopná při plné zátěži fungovat na 4 GHz. Což je pravda. On, to tak, on takhle funguje. Nicméně, Turbo Boost má vyšší. Já se přiznám, že teďka si nejsem úplně jistý, kolik ten Turbo Boost má, takže já se podívám. Protože ona je to, ona je to pěkná hodnota. Jde o to, že ten procesor na chvilku se sám jakoby dokáže právě přetaktovat. To zní fajně. Nicméně problém je ten, že on to umí na chvilku a to na chvilku než pře své TDP a přehřeje se. Tak vidím to, Ta Turbo Boost je skutečně 4,2 GHz. Jak jsem si myslel. Takže ty jádra procesoru chvilku můžou běžet dokonce na 4,2 GHz a ne na těch 4. Ale pouze chvilku, než dosáhnu určité teploty, určitého odběru, který je předem definovaný pro ten procesor, a potom se to zase vrátí na ty 4 GHz. Jinými slovy, když hrajete hru, tak řekněme, pustíte tu hru, prvních několik desítek vteřin ten procesor pojede na 4,2 GHz, a to a dokonce ani často ne všechny jádra, ale jenom vybraná, často jenom jádro 0, první jádro. A když se potom dostanete z toho menu do té samotné hry, tak ten procesor, jelikož už běžel na tom turbo boostu, na tom turbo taktu, tak už dosáhl té teploty stanovené nebo odběru proudu a už se zase podtaktoval na tu, jako řekněme, tu základní hodnotu. Právě to je ten, tomu se říká, jo, tohle to je termín. Základní takt procesoru je 4 GHz pro tuhle tu i7, kterou tu dneska budeme taktovat. Takže vlastně při tom hraní ten turbo boost je dobrá, jako vám je víceméně k ničemu, protože při tom hraní je ten procesor, řekněme, stále nějak vytížen a kvůli tomu potom stejně rychle, velice rychle se vrátí na ty svoje maximální základní takty. Ten Turbo Boost je však dobrý v kancelářské činnosti, protože například vy jste na ploše, děláte si nějakou Excelovou tabulku, sepisujete si nějaký dokument. No a teďka prostě vy ten dokument uložíte, zpracujete, na to není potřeba prakticky žádný procesorový výkon dneska a najednou potom, ale chcete ten dokument třeba zabalit do RARu, do ZIPu nebo ho prostě nějak zkomprimovat. No a tenhle ten kompresní poměr už vytíží procesor klidně všechny jádra. No a v tuhle tu chvíli vy to dáte zabalit, zkomprimovat, nebo vezmete, já nevím, nějakou sbírku vašich obrázků a chcete někomu to poslat mailem, jo? Opět musíte to zabalit. No a při tom zabalení, to balení třeba trvá jenom 10 vteřin, 15 vteřin, podle toho, jak ten soubor je pochopitelně velký. No ale při těch 15 vteřinách ten procesor najednou si řekne, a dobrý, teď jsem byl vychladlej, skoro po mně nikdo nic nechtěl, a najednou teďka pomění do něco chce, takže hej, on se přetaktuje na ty svoje turbo takty a řekněme po těch 15 sekund je třeba schopen je udržet. Takže najednou, místo toho, aby běžel na 4 GHz po dobu toho třeba balení toho souboru, tak běží na 4,2 a tudíž ten soubor se zabalí o trošku rychleji, protože ten procesor fungoval na vyšší výkon. Jak říkám, problém je u her, tam prostě ten procesor nebo grafická karta je využitá neustále a ty turbo takty většinou se neaplikují, protože ten procesor je neustále něčím zatížen, tudíž zahřán, tudíž má odběr a tudíž se vždycky vrací velice rychle na ty výchozí takty. Jak říkám, turbo boost je hlavně užitečný právě při té kancelářské činnosti nebo při běžné nějaké činnosti při práci s počítačem. Ne při dlouhodobém jeho vytížení. Tak. Tohle jsem tady vysvětlil, takže já se zase vrátím tady ve kamerku na sebe. Počítač už jste zase mohli skouknout a půjdeme dál. Tak, já jenom ří, chci říct, že tady třeba, kdyby tu byly nějaký zajímavý dotazy, nebudu asi zodpovídat úplně všechny, protože čas, jo, máme, máme málo času a spoustu toho. Tak. kdy bude vycházet GTX 1080 Tičko? Já jsem nějaký data už o ten zahlídl, nějaký, nějaký informace prosákly, ale to mám jenom ze svého zdroje neoficiálního, takže to tady vůbec nebudu šířit mám prostě od známých v zahraničí, takže ne, nebudu se k tomu vyjadřovat. A... Ano, co se týká taktování Intel AMD procesoru, co k tomu potřebujete, se dostanu. Tak. Tady byla zase věci ohledně toho Titana X. Pokud někdo opravdu pracuje s grafikou a nehraje hry teda, tak tam těch 12 GB se Dá nějakým způsobem využít to. Jo. Samozřejmě, Titan X je, řekněme, hovadina dneska. Pokud si člověk chce to pořídit kvůli hraní, to už je lepší si koupit dvě GTX 1080 do SLI. Ale ne, nebudeme se teďka tady debatovat o tom, jo. To teďka není na místě, takže jdeme dál. Uh, ano, někdo už si tady přečetl, jak, jaký, jaká je to deska, takže. Well, to jste mohli právě vidět, proto jsem vám tu kamerku i tak natočil, abyste si to mohli prohlídnout a ještě tu budu uh, pouštět, teda ty videa, kde ještě se nějak budu popisovat ten poštačně živ, abychom si teda řekli, o, če o čem taktujem, nebo na čem taktujeme, co všechno tam je a tak dále. Tak. Uh, výborně. Takže tady jsme hotoví. Tak, jinak zase, pokud jsem nějaký dotaz přehlídl, je možné, že jsem ho přehlídl. Pokud na ně už odpovídal někdo tady z komunity diváků nebo z moderů, tak už se tomu zase nevyjádřuju, protože už odpověděli. Pokud teda samozřejmě odpoví správně. Tak, ok, jdeme dál. Takže další, další téma tady, co tady máme. Tak, uh, teďka, co dál? Co se v počítači teda vlastně dá taktovat? No, v počítači se dá taktovat procesor, v počítači se dá taktovat operační paměť, Počítači se dá taktovat i integrovaná grafická karta v procesoru, když už jsme u toho. To znamená u AMD, například těch APUčka a ty jdou docela často dobře taktovat a ten s výkonem docela dost masivně zrůstá. U Intel procesorů právě i3, i5, i7 taky, ta grafická část jich jde taky přetaktovat, když jako i po tom přetaktování na většinu her je to stále pořád málo, takže ono jako taktovat to moc nemá smysl a zase pro přehrávání videí a nějakou tu řekněme kancelářskou 2D činnost, to stačí, takže dneska už se to moc jako neřeší, ale jde to. Uh, co víc říct taky teďka k taktování ještě je, že... Uh, samozřejmě grafická karta se dá taktovat, to nechci opomenout, ale taky, když už jsme u počítačů, dají se taktovat monitory. To vám tu dneska ukazovat nebudu. A co se týká taktování monitorů, tak to si můžete dohledat sami na internetu co to je, v čem to spočívá. Najdete si články, najdete si i jak na to, najdete si jaké monitory jsou k tomu třeba vhodné, které jdou dobře taktovat a tak dále. U taktování monitorů jim samozřejmě nezvyšujeme výkon, že ty nám jenom zobrazujou, že jo, ty věci, které už počítač spočítal, ale u monitorů můžeme taktovat jejich obnovovací frekvenci. To, kolik snímků za vteřinu oni jsou schopni zobrazit. Takže třeba nějaké 60 Hz monitory jdou popohnat na 70 Hz, 75 Hz, když máte štěstí, i tohle to je třeba možný taktovat. Jo? Ale teda pokud se bavíme pouze o PC jako personál, computer, o té bedně, tak tam je to procesor, ramka, případně integrovaná grafická karta a grafická karta jako taková. Tak, tohle to je teda, tohle je teorii, Teď si ještě pojďme říct o taktování, že někteří lidé taktují jako sport a dokonce to mají jako, řekněme, nějaký takový životní styl. I taktováním počítačů se dá živit. To teďka neberte v ohledu na mě, že já například poskytuju služby zákazníkům, že umím i taktovat, tudíž jim můžu počítače, co jim dělám třeba přetaktovat, nebo i počítače, co už někdo má, můžu přetaktovat, jo? Tohle to je jako jedna z mých nabízených služeb v rámci mé živnosti, přičemž já toho dělám hodně. Nedávno jsem o tom mluvil na Geektolku, co všechno vlastně já dělám, aby si nikdo nemyslel, že já se živím jenom stavbou počítačů nebo taktováním. ne, tak to není, já mám trošku ten obor širší, jo. Ale teďka chci říct, že někteří lidé se taktováním živí, protože například existují velké setkání overclockerů, taktovačů a obrovské soutěže, kde oni se prostě schromáždí a snaží se strhnout Světové rekordy v přetaktování různých počítačových dílů. A tyhle ty lidi, když vyhrajou třeba tu soutěž, tak vyhrajou velké peníze. A takhle, když jezdí po těch akcích, tak velice rychle si jich většinou všimnou nějaké firmy, jako například právě Asus, Intel, AMDčko, nebo třeba jako další značky, jako Gigabyte, MSI. A oni si je třeba nechají zapl zaplatit, že budou reprezentovat jejich značku v tom overclockingu. A to potom znamená, že ty lidé třeba reprezentují značku MSI a tak mají grafické karty od MSI, základní desky od MSI a na těch se snaží trhnout ty světové rekordy, aby vlastně ukázali, na talente značce jsme udělali světový rekord, tu si kupte, ta je super, že jo? Takže pro ty značky je to velká reklama a ty overclockáři zase mají ty díly zadarmo, protože jim ty společnosti dávají, že oni jsou happy, že jo? Takže overclocking je i sport a někteří lidé se tomu opravdu věnují jako práci, vysloveně práci. A nicméně o tomhle tom jsem referoval docela nedávno, no nedávno asi 2-3 týdny zpátky to bude na našem Facebooku, kde jsem nás například odkazoval na stránku Overclockařů, která právě uh, tam schromažďuje výsledky taktovačů z celého světa a tam jsou různé tabulky, kdo, který tým světový je nejlepší. Dokonce i Česká republika má zastoupení Právě v té uh, overklockařské společnosti, že tam jsou několik lidí, kteří jakoby vyslovně reprezentují Českou republiku v taktování, že jsou různí reprezentanti různých zemí. Uh, asi vás nepřekvapí, že největší overclockáři nebo nejlepší overclockáři na světě jsou většinou z Jižní Koreje nebo Japonska, dnes už i Číny, jo? takže ty většinou drží nejvíc těch světových rekordů. A to je taková vedlejší uh, informace, jsem chtěl říct. Takže overclocking i jako sport, jakož nějaký životní směr, řekněme. Tak, uh, teďka. Co se týká ještě taktování, tak určitě víte, že když se taktují komponenty, tak je potřeba většinou na nich mít velký chladič. K tomu chlazení a věcem, kterých taktování potřebujete, se ještě dostanu v dalším tématu, ale chtěl jsem říct, že většinou běžně se taktuje na vzduchu, že máte nějaký chladič, jako to je například i v případě tady tohohle počítače, že jo, tady, já jsem si je od, od minulé připravil ukazovátko, hele, mám ukazovátko, jo, tady tahle ta obrovská masivní věc, Tohle to všechno až takhle pěkně dozadu, jakože to je hodně dlouhý. Tak tohle to všechno je chladič procesoru, na které můžete vidět dva ventilátory. Já to ještě potom budu ukazovat na tom videu, co budu pouštět. Takže tady máme dva ventilátory, aby vlastně profukovali vzduch tím tímhletím směrem a tady ten zadní ventilátor, to je teďka blbě vidíte, ale tam, to potom vyfoukává ven, případně ještě ty vrchní vyfoukávají vzduch ven. Tady ty přední pochopitelně se nasávají dovnitř. Cirkulace vzduchu v počítačové skříni klasická. Předkem vzduch čerstvý dovnitř, tady se ohřívá a zadem, tady v případě tyhle tý skříně vrchem, jde ven, vzduch. Tak, no a tenhle ten masivní chladič teda je tady, aby chladil procesor. Je to teda velký uh, hl chladič, který má i prvky z mědi. A ten je ofukován ventilátory, takže je to aktivní chladič. A je teda systém, je to chlazení vzduchem, klasický, že jo. Máme tu nějaký pasiv, tady je ofukávánej. Nicméně pro nějaké to extrémní taktování tohle rozhodně nestačí, ale s tím letím se setkáte nejběžněji. I vlastně ta grafická karta, když se na ní podíváte, je chlazená úplně stejným způsobem. Tadyhle je na ní velký chladič, hliníkový, přes celové délku, vy to tady nevidíte přes tady tuhle tu věcičku, aby to mělo trošku estetickou hodnotu, ale je to vlastně velký chladič, Tady zase ze spoda ofoukávají ventilátory. no, teď vám to asi úplně neukážu. Ne, já vám to ukážu při tom videu, to je jedno. Já tady totiž si nechci rozbít, jak jsem si tady připravil kameru na stojánek, hodně improvizovaný. Tak, uvidíte to prostě za chvilku. No, uh, takže tohle je, co se týká grafické karty a procesoru chlazeného vzduchem. Operační paměti jsou taky chlazené vzduchem, protože ty většinou nic jiného nepotřebují. Ale samozřejmě setkáte se určitě s počítačem chlazený vodou. Například já to mám tak, že mám procesor chlazený v počítači vodou. Grafic uh, I grafickou kartu můžete chladit vodou. A samozřejmě pokud si takhle ty komponenty chladíte vodou, tak je to efektivnější často než tyhle ty vzduchové chladiče. No a díky tomu i ty komponenty lze více přetaktovat. Takže pro nějaké běžné využití taktování, abyste si teda jakoby zvýšili výkon, pro své každodenní použití se teda běžně používá vzduchové nebo vodní chlazení. No, uh, nicméně pro ty extrémní overclockaře, který se snaží taktovat ne, aby zvýšili výkon něčemu, ale aby trhli světové rekordy ve výkonu na nějaké platformě, v nějakém benchmarku, v nějakém testu, tak ty samozřejmě potřebují trošku víc. A potom se taktuje například tím, že máte kompresorový chladič, něco si, to si představte něco jako ledničku, tak podobná, podobném způsobu, jako funguje vaše lednice, tak máte vlastně přidělaný na procesor vlastně kompresor, který neustále ho vlastně chladí. Přímo Tohle to je trošku netradiční řešení, ale ještě se někdy dá i v počítačových sestavách, které opravdu chtějí být turbovýkonné, Ale tyhle ty kompresorové řešení počítačů chlazení mají tu nevýhodu, že ten kompresor je poměrně hlučný. A hlučnější rozhodně než v ledničce právě, protože on musí chladit mnohem víc než lednička. Protože ten procesor má obrovskou teplotu, že jo. Takže aby se uchladil na nějaký ty dobrý stupně, tak musí být hodně výkonný a to je teda hlučné řešení. Takže kompresorové chlazení ještě známe. No a potom právě pro ty extrémní overclockaře, kteří chtějí teda trhat ty světové rekordy, teda buď v tom, kolik se jim ten procesor, grafickou kartu nebo ramky povedlo přetaktovat, nebo potom v právě těch testech, jakého výsledku dosáhnou, kolika bodů, tak na to potřebují buď kapalný dusík, to znamená, že chladí kapalným dusíkem počítač, a nebo se ještě používá kapalné helium, což je úplný extrém. To znamená, že oni ten procesor, ramky, grafickou kartu podchladí třeba na minus 230 stupňů a přitom prostě můžou dosáhnout obrovských taktů, kterých samozřejmě za běžných podmínek vůbec dosáhnout nejde. Ale samozřejmě tohle to není v praxi k ničemu, protože tam neustále musí po litrech lít kapalný dusík nebo případně vodík. A jako je to strašně drahý a běžně se to samozřejmě nepoužívá, protože tam potom to omrzá okolo. No, Můžete se podívat na internet, jak vypadá extrémní taktování. Najdete spoustu obrázků, najdete o tom dost informací, takže pokud vás tohle to zajímalo, tak uh, si to můžete dohledat. Ale od toho tady dneska nejsme. My jsme tady dneska o tom, aby jsme si něco řekli o tom běžném taktování, které člověku reálně k něčemu je. K tomu, aby si teda zvýšil výkon počítače. Takže uh, v rámci toho přejdeme k dalšímu tématu a tím je teda, co je k taktování potřeba. Hned na prvním místě tady mám, že k taktování jsou potřeba znalosti. To je prostě na prvním místě. Pokud prostě nevíte, co děláte, nemáte hlavně zkušenosti s taktováním různých věcí dlouhodobé, tak nemůžete dosáhnout ničeho. Takže znalosti. První krok. Samozřejmě hned na druhém místě je, že potřebujete mít hardware, to znamená ty samotné počítačové komponenty, a pochopitelně potřebujete mít takové které taktovat lze a tady už se dostáváme k tomu že neúplně každá komponenta jde taktovat když si to teďka zjednodušíme tak přetaktovat jakoukoliv grafickou kartu a teďka myslím počítačovou grafickou kartu, teďka se nebavím o dedikovaných e, grafárnách v notebooku jo? pozor, mluvím o grafických kartách a grafická karta je prostě karta, prostě tohle to celý velký je grafická karta, co tady teďka takhle pěkně vyčnívá z základní desky tak, uh, grafické karty obecně to taktovat úplně všechny. A je úplně jedno, co máte ve zbytku počítače, pokud tam teda nemáte úplně nějaký no name shit zdroj, který to potenciálně může odpálit. Tak tam to spíš ještě na tom odpálí, tedy budete taktovat grafiku, ale jinak grafické karty jdou taktovat vždycky. Tam moc na problémů nenarazíte. Ať už je to od AMD nebo NVIDIA, prostě to přetaktujete. Co se týká těch notebookových grafických karet, tak tam už je to horší, tam některé taktovat lze, ale dost často je taktovat vůbec nejde, protože to tak výrobce udělal, aby to nebylo možné. A když už taktovat jdou, tak většinou ne o moc, protože vy zjistíte, že ten notebook by se vám přehrál, kdybyste tu grafickou kartu přetaktovali nějak výrazně. Takže to je zase ten důvod, proč notebooky jsou méně výkonné než stolní počítače. Už jsem to říkal na mnoha techtolkách, ale zrovna to tady zopakuju. Právě díky tomu, že do notebooku není kam narvat tady tyhle ty obrovské chladiče, které tu můžete vidět, tak kvůli tomu oni musí mít menší výkon, aby se tolik nehřáli. Tudíž přetaktování notebooku moc jako ne, ne, nejde udělat, protože to jejich chlazení je přesně dimenzováno na jejich teplnej výdej při základních taktech. Tak, Uh, takže to jsme si řekli grafické karty, nicméně stolní, u stolních počítačů grafické karty většinou jdou taktovat bez problému a snad si to dneska i ukážem, pokud ne, tak doufám, že stihnu dělat ještě jeden stream, kde to případně doplním, co by se nestělo dneska. Tak, uh, co se týká operačních pamětí a procesorů, opět, v notebookách v 95% nemůžete taktovat. Buď kvůli teplotám, anebo spíš kvůli tomu, že to výrobce úplně znemožnil tím, jak nastavil BIOSy, že vlastně v BIOSech nemůžete měnit vůbec nic. Takže o notebookách se zase nebavíme. Ale ve stylních počítačích taktovat můžeme. A teď, když se budeme bavit o AMD platformě, to znamená, když máte AMD z základní desku a do ní AMD procesor, tak tam můžete taktovat všechno. Operační paměti, procesor, všecko. Nejste prostě omezovaný. U AMDčka nejsou žádné umělé omezení. To se však bohužel nedá říct o Intelu. Intel procesory, Intel platformy mají taktování v dnešní době, a ono už je to několik let zpátky, prostě a jednoduše jako bonus, za který si připlácíte. To si můžete všimnout i na tom procesoru, který dneska taktujeme. Je to i7 6700k. To K na konci značí jedinou věc a to je, že ten procesor podporuje taktování. Jinými slovy má odemčený násobič. Takže ten procesor jde taktovat. Pokud byste měli i7 6700 jenom nic na konci, žádný písmenko, takovýhle káčko, tak taktovat ho nemůžete. Nebo můžete, ale velice komplikovaně. Velice komplikovaně a moc to nedoporučuju. Existují na to metody, ale E, to je, jenom abyste ukázali, že to jde, reálně to nemá využití, protože tomu procesoru to strašně ubližuje, ale strašně. Takže, nebudu se to bavit o taktování skrze e, přeflešovaný BI BIOSy základní desky upravený. Jo? Takže u Intelu ta taktování je zkomplikovaný, a nejenom tím, že musíte si připlatit za dražší procesor, který taktování podporuje, ale musíte mít i základní desku se správným chipsetem, která opět taktování podporuje. Když se teďka budeme bavit o běžném desktopovém trhu, to znamená o běžném trhu stolních počítačů, tak u Intelu na aktuální architektuře Skylake, na soketu 1151, na tento počítač, tímto soketem právě se díváte, tak existují základní desky chipsetu B150, potom H170 a Z170. Na soketu B150 taktovat nemůžete, ani kdybyste tam měli ten taktovatelný procesor. Prostě ne. Ten chipset to nepodporuje. Ten chipset je oholený o různé funkce, aby byl levnější. Aby ty základní desky byly levné. Na druhou stranu právě jedna z těch funkcí, co je na nich uholená, je taktování. Další, vyšší soket, ten už je poměrně dražší a ty základní desky už se prodávají přes 2000 korun. Na rozdíl od těch B150, tak už máme soket H170. Na soketu H170 pořád nemůžete taktovat procesor. Ale už tam lze přetaktovat operační paměti. Ale vel well, taktovat operační paměti bez taktování, pro bez taktování procesoru opět moc smysl bohužel nemá. Takže jediné, co u Intelu vám zbývá, pokud chcete taktovat, je pořídit si jejich nejvyšší chipset, ten neohlený, ten, který má skutečně všechno. A pro ten socket 1151 je to teda socket Z170. Jinými slovy, to Z na začátku označuje ten plný neosekaný socket, který teda podporuje taktování. Předtím to například byl socket Z97, Z87 a tak dále. Teďka je to Z150. Pravděpodobně, až přijde nová generace, potom zase někdy, tak to bude, já nevím, chipset Z270. jo, Nevím, jak se to bude jmenovat. Ale pravděpodobně to ZK se zachová. Takže to prostě na začátku vám značí, že je to teda taktovatelný soket. No a když ten osadíte procesorem taktovatelným, tak můžete taktovat. No a přesně tak. Je to tady u té základní desky a vy právě jak už jste mohli odhalit tady z těch záběrů, jak to tam pěkně bliká. Z170 pro gaming od Asusu je tahle ta základní deska. Tím, že je to právě socket Z170, tak nám to taktování umožňuje. Co se týká taktování operačních pamětí, tak právě na, soketu socketu Z170 je můžete taktovat bez problému. Jakákoliv operační paměť se dá taktovat, samozřejmě jsou některé modely, které se dají taktovat lépe a jiné, které se dají taktovat hůře. To už je snad tak nějak pochopitelné. Takže, teďka teda jsme si řekli, co je k taktování potřeba za samotné díly. Teďka, jak už vám jistě došlo, je k taktování potřeba i nějaké to chlazení. Ten chladič, třeba na ten procesor, je potřeba pořádný. Co se týká grafických karet, tak ty už se prodávají s hodně dobrýma chladičema. Samozřejmě, dají se dokoupit lepší, ale v dnešní době už to moc nemá smysl. Le dneska maximálně, jak zlepšit chlazení grafické karty je, koupit na ně vodní blok a chladit je vodou. Co se týká těch chladičů, které na nich jsou, tak ty jsou většinou výkonné dostatečně, že jinými slovy nelimitují tu grafickou kartu nějak v taktování, pokud je teda chcete taktovat na vzduchu. Co se týká procesoru, tak tam musíte většinou šáhnout právě po nějakém tom pořádnějším chladiči, pokud to s taktováním myslíte vážně, tak jsou to chladiče za 1200-1300 korun a jsou samozřejmě i mnohem dražší. Třeba ten uh, chladič, který teďka můžete vidět v tomto počítači, je za 1200 korun a je to jeden z těch přesně už hodně dobrých, takže Nemusíte nutně kupovat chladiče za tři tisíce, které taky existují. Stačí i nějaký tyhle ty přes tisícovku něco a ty taky odvedou svoji práci hodně dobře. Ty rozdíly potom jsou hodně malé v tom efektivnosti toho výkonu, ale v ceně je docela rozdílné. Jinak si můžete i všimnout, že v tom počítači je hodně ventilátorů, takže mít hodnou case, která vlastně umožní odvod všechno toho, všeho toho tepla, co v tom počítači vznikne ven, je taky důležité. Takže tahle ta skříň také byla prostě vybírána pro tento počítač s tím, že se vědělo, že se bude taktovat. Tudíž je tam opravdu dobré airflow, to znamená cestování vzduchu počítačem. Samozřejmě normálně ten počítač je zavřený, má přitělanou bočnici a tudíž předkem, jak už jsem říkal, je teda vzduch vháněn dovnitř a vrchem a zadem pryč potom ohřátej. Tak, a co se týká chladičů na operačních pamětech, tak tam většinou moc to nejtřeba řešit, pokud ty zase nechcete taktovat do extrému. Pokud ty chcete taktovat do extrému, tak se dají chladit vodou, no a potom případě taky kapalným dusíkem nebo heliem, ale to už je zase jenom pro trhání těch setových rekordů. Běžné ty jich pasivní chladiče, normální kovové, které jsou na ně přidělané, bohatě stačí. A jinak tomu není ani v tomhle počítači. Bohužel operační paměti vám tady dneska moc neukážu, protože jsou schované za tím chladičem. Tak. OK. Takže teďka u těch bodů jsem říkal, co je potřeba k taktování znalosti, ten hardware, to jsme si teďka řekli. Ještě jsem vlastně opomněl říct ten zdroj, vidíte, k tomu bych se teďka rád vrátil, tady už v chatu i na to padla otázka. V tomhle tom počítači je 500W zdroj s certifikací 80 plus Platinum. To znamená hodně kvalitní 500W zdroj. Co se týká Intel počítačů, tím myslím počítačů postavených na platformě Intel a vybavený grafickými kartami od Nvidia, tak e, stačí vám i do těch hodně nabušených počítačů 400 w zdroj, maximálně 500. Pokud máte jednu grafickou kartu, pokud máte více grafických karet v počítači, tak už potřebujete trošku výkonnější zdroj. Tam už nějaká ta 650 700 w zdroj není špatný nápad, ale teda pro Intel procesor, doplněný Nvidia grafickou kartou, což jsou dneska už docela dost úsporné čipy, vám stačí opravdu 400W zdroj. Ale pořádnej, kvalitní, skutečně nějaký, který má maximální výkon 400W a ne nějaká no-name čína za 500, 600, 700, 800, 900 korun, která vůbec nedosahuje toho svého výkonu, který je udává, nemá vůbec přepěťové ochrany, jak by měla a podobně. Kvalitní zdroje začínají na částce 15 korun a výš. A to opravdu je základ 1500 korun. Třeba ten zdroj, co je v tomto počítači, stál 3000. Jakou má výhodu investovat, nebo jaká je výhoda v investici do kvalitního zdroje? A to teďka nemusíte počítač taktovat, to stačí i do obyčejné jakékoliv kancelářské sestavy. Jestli do počítače koupíte kvalitní zdroj, kvalitní zdroje můžete najít v recenzích, v uživatelských nějakých informacích, nebo můžete se právě podívat na tu jejich certifikaci, která vám hodně napoví, tak ty kvalitní zdroje, kromě toho, že jsou teda dražší a ta počáteční investice je do nich vyšší, tak oni spoří proud. Oni jsou více efektivní, tudíž méně proudu převádí na teplo. A kvůli tomu, když vy si ten kvalitní zdroj pořídíte, tak s časem se vám ten zdroj zaplatí. Jo, protože například máte takhle zdroj za 3000 korun a počítač má spotřebu, řekněme, s ním 250W maximálně. Věřte mi, že kdyby se do tohohle počítače dal nějaký nekvalitní zdroj, který by byl taky třeba 500W, tak s tím nekvalitním zdrojem by ta potřeba v tom počítači úplně se, stejný, se stejnýma dílama byla třeba 350W. Protože ten samotný zdroj by prostě nebyl tak efektivní v tom, jak umí, tu, umí to napětí ze sítě, což je u nás 220 až 240V, přemění to počítačové, které potřebují jednotlivé ty komponenty, to znamená 12V, 3,3V a tak dále. A tak dále. No a to, jak ten zdroj je efektivně schopen teda přeměňovat tu voltáž na tu vhodnou pro počítač, to jsou právě ty certifikace. 80 plus bronz je ta nejnižší, potom máme 80 plus gold, potom je 80 plus uh, platinum a tak dále a tak dále. To si opět můžete dohledat třeba i na Wikipedii. A ty certifikace vám tam vlastně určujou, jak ten zdroj je kvalitní při 50% zatížení, případně ještě při nějakých jiných. Takže vlastně investice do kvalitního zdroje, jednak se nemusíte bát, že vám odpálí počítač. Druhým bonusem je ten, že vám šetří prout, takže třeba za rok, za dva, to, co jste ušetřili za elektrický prout, se vám vrátí. Takže za, za pár let ten zdroj naopak vám začne peníze šetřit a ta investice do něj se vám prostě vrátí. A potom hlavně nemáte problém s tím, že by uh, třeba odešel za pár let. jo, Ty vyšší certifikace opravdu už označují, že on musel projít určitým testováním a že to prostě není že nějaký šméčko. Takže většina lidí prostě, když staví počítač, tak investuje hodně do grafické karty, třeba i dost do procesoru, no a na tom zdroji se potom šetří a to prostě není dobře. Protože potom počítač má zbytečně velkou spotřebu a zdroj taky může kiksnout a třeba vzít s sebou i zbytek sestavy, když prostě třeba mu ty ochrany nefungují tak, jak by měly. No, tak. Uh, to jsme si teďka řekli teda už skutečně všechno v těch komponentům a teďka tady dala dokončím to téma, co je potřeba k taktování tak potom, když už teda máme za sebou znalosti a samotný hardware, tak potom je k tomu potřeba čas a trpělivost. Počítač nepřetaktujete za den. Ani náhodou. Dokonce ani za dva dny. Ne. Ne. Možná trošku. Pokud to chcete přetaktovat malinko, jo, ok, tak to za den není problém, ale pokud to skutečně chcete přetaktovat tak nějak rozumně, aby mu ten výkon vzrostl a aby to teda stálo za to, ten čas strávený tím taktováním, no tak je to práce klidně na rok. Pokud si s tím chcete extrémně hrát. Nebo v případě mě, když právě taktu počítače zákazníkům, tak to většinou trvá dva týdny. To znamená, v okamžiku, kdy já počítač dostavím, tak dva týdny taktuju. Protože opravdu, pokud nechcete, aby váš počítač měl obrovskou spotřebu, aby mu se snížila životnost komponent, pokud nechcete, aby řval strašně nahlas, tak je tam prostě strašně moc věcí, co se musí poladit, s čím se musí člověk pohrát a co se následně ale taky musí otestovat, že stoprocentně funguje, aby ten počítač nekršoval a byl stabilní. Takže taktování je časově náročná záležitost, takže je potřeba k tomu čas a hlavně ta trpělivost. No a v neposlední řadě je taktování potřeba i štěstí. Možná trošku nečekané, ale je tomu tak. A štěstí spočívá právě v tom, co jsem už teď na tomto streamu říkal, na začátku víceméně. Štěstí na kus procesoru, štěstí na grafickou kartu, kterou jste si koupili. Protože jak jsem říkal, když jsem vlastně vysvětloval, proč díly jdou taktovat a proč ne, vždycky běží na své maximální možném výkonu, tak právě ty komponenty jsou různé. A vy si můžete koupit taktovatelný procesor, který vám skoro nepůjde přetaktovat. Prostě smůla. On vám totiž ten výrobce jakoby neříká, že půjde hodně taktovat, nebo že půjde trochu taktovat, nebo že půjde taktovat málo. On vám pouze třeba u Intelu říká, OK, koupíte si u nás procesor, který má na konci káčko a ten můžete taktovat. Ale jestli bude taktovat reálně hodně nebo málo, ne, to už vám nedeklarujou. Jenom OK, můžete to zkusit nám funguje na ty naše 4 GHz s turbem na 4,2. To, kolik bude přetaktovat, my nevíme, to my netestujeme, to už je na vás, to vy si zkuste. Takže třeba máte smůlu, koupíte si prostě taktovatelnou základní desku, taktovatelný procesor, vrazíte do toho o několik tisíc víc, ještě zachlazení, za ten třeba něme, nějaký hodně dobrý zdroj. No a teďka zjistíte, že skoro to taktovat nejde. A to je smůla. A to je přesně to, že musíte mít na taktování i štěstí. Jinými slovy, štěstí na to, že se k vám dostanou ty komponenty, které mají ten dobrý potenciál k taktování. A to samé platí i o grafické karty. Některé jdou taktovat méně, některé více a některé extrémně hodně. Některé na vzduchu nepřetaktujete skoro vůbec, ale kdybyste je chladili kapálným heliem a zažili se na nich třeba strhnout světové rekordy, tak byste jenom třeba zjistili, že jsou na tom lépe než jiné grafické karty, které na vzduchu podávají lepší výsledky. Prostě jsou tam různé rozdíly a právě tím, že každý čip je jiný, jedinečný, tak i ty vlastnosti těch čipů se liší. Takže je potřeba i trocha toho štěstí. Tak já jsem teďka tady hodně dlouho mlel svůj tady monolog. Vysvětloval jsem spoustu témat, termínů. Takže teďka nicméně já se tady podívám do komentářové sekce, co vy jste tady teda mezi tím napsali a budu na další věci odpovídat. Hodinu streamu už máme za sebou a teorie je zatím pouze za náma. No, pokusím se trošku zrychlit tím pádem. Tak. Projíždím to tady, koukám, opravdu v rychlosti, pokud prostě nějaký váš dotaz nezodpovím, omlouvám se, ale jak říkám, dneska je toho moc, takže případně můžete napsat svůj dotaz do techtolku, tam vám rád odpovím zpětně nějak. Tak, jak už jsem říkal, dneska tu nebudu odpovídat na technické otázky mimo tady je téma. Otázky, jak natakuju, nataktuju GTX 760? O tomhle tenhle ten stream, k tomu se snad dostanu. Tak, co tady máme dál? Tak to se týká nových dílů, jak říkám, já mám nějaký svoje interní uh, informace ohledně toho, kdy AMD vypustí nový procesory, kdy Intel, ale jelikož já mám ty interní informace, které nevím, jestli jsou pravdivé, protože jsou z neoficiálního zdroje a nepamatuju, ne, tím pádem si nepamatuju ty původní data, tak vám to říkat nebudu, já se týká teďka prostě nespomínám. Já bych vám tu samozřejmě řekl jenom ty oficiální údaje, které znám a ty se teďka nepamatuju, protože v mé hlavě už nahradili ty oficiální informace, ty informace neoficiální, které se ke mně dostaly, a tudíž už si nepamatuju, jak to bylo předtím. Takže takhle to je. Tak. A... Tak. Tady to dotaz, jakou já mám grafickou kartu v popisku každého našeho videa a tady na streamu taky máte odkaz na celou moji a radkovou sestavu, takže stačí se podívat tam a všechno si to tam najdete. Dobře, takže potom je tu spousta smazaných zpráv, takže předpokládám, že Modern ví, co dělá. Jdou taktovat serverové AMD procesory. No, to se přiznám, že nevím. U serverových takhle taktovat serverové procesory od Intelu vím, že jde dost blbě, ale obecně nejde. A hlavně u serverové procesory nemá smysl taktovat, protože. Nebo takhle, každý by chtěl víc výkonu i na serverových procesorech, ale serverové procesory jsou dražší kvůli tomu, že výrobce u nich deklaruje 100% funkčnost. 24 7 přichodu a pokud to prostě taktujete, tak se o tyhle ty různé věci připravujete. Vím, že u Intelu to obecně nejde, komplikovaně ano, co se týká Xeonu, co se týká AMD serverových procesorů, tak to nemám zdání, ale překvapilo by mě, kdyby to vůbec umožnili, protože potom by za ním mohli někdo a říct: Hele, vy jste mi podali procesor a on mi tady tvé způsobil error a spadl mi kvůli tomu celý server a mám tuhle tu a tu tu ztrátu, protože server neběžel. No a ono, to, že ten procesor byl takto vánce se blbě zjišťuje zpětně, takže já si myslím, že pokud v AMD jako nejsou nějak jako hloupí nebo nemají to nějak prostě nějak ošetřený, takže to uz uzamkli, aby to nešlo. Tam bych věřil, že to asi nepůjde, protože by s tím mohli mít komplikace. Tak, Dotazy, které nejsou k dnešnímu tématu, jak už jsem říkal, nezodpovídám, co je tady dál. Píšte to do Techtolku. Viděl jsem tady už mnoho dotazů, které jsem v Techtolku už řešil, přímo ve videu, takže podívejte se do playlistu, zda dané, dané téma už nebylo probíráno. Tak. A jinak. Jinak tady... Nic není, výborně. Takže se můžeme přesunout dál. Ah, tak, co tady máme dále? Takže teďka, už to vezmu teda fakt jako hupem, jo? Proč taktovat? Chceme si zvýšit výkon. Moc tomu asi není co říct. Zvýšení výkonu, pro hry, pro práci, cokoliv. Teďka nevýhody taktování. Nevýhodou taktování je ta, že jednak se to musí udělat, trvá to nějaký čas. Pokud se to udělá špatně, pokud se taktuje špatně, tak počítač potom může být nestabilní a může krešovat. Ale o to se nebavme. To je prostě, když to někdo neumí a udělá to špatně, tak to je jako ve všem životě. Když děláte něco špatně, tak je to potom špatně a nefunguje to. Stejné je to s taktování. Co se týká dalších nevýhod, ale reálných taktování je zvýšení spotřeby počítače. Ale ne o moc. U Intelu a Nvidia se ta spotřeba moc nezvyšuje. Trošku, jo? ale málo. Já asi uvažuju spíš, že já možná než se pustím do toho samotného taktování, tak vám ukážu výkon toho počítače před a po přetaktování, což už tady mám změřený. To by vám možná mohlo ještě víc napovědět tady k tomu dlouhému úvodu a potom teda vezmu to taktování přímo jako hupem a ukazování těch věcí a ty teorie. Takže zvýšení spotřeby je nevýhoda taktování, reálná. Další nevýhoda, tím, že zvyšujete spotřebu, tak tím zvyšujete tepelný výdej počítače, takže počítač potom víc topí. Proto je potřeba to lepší chlazení. Ale prostě do vzduchu potom se předává víc tepla, takže potom třeba můžete řešit ten podobný problém, jako já mám. Tady, když si zavřu okno a nevytrám, tak za můj počítač tady z toho udělá výheň z té místnosti, byť je velká. Když to mám víc počítačů, tak trpím úplně šíleně. Takže taktování prostě zvyšuje tepelný výdej počítače a teda spotřebu. Taktování zároveň, snižuje životnost komponent. Ale tohle to, pozor, tohle je hodně relativní. Tohle je jedna z věcí, která lidi o, jakoby odrazuje od taktování. Že si řeknou, aha, tak ten počítač se mi může dřív rozbít. Dřív přestat fungovat, kvůli tomu, že se přetaktoval, tak to nebudu dělat. Pozor. Třeba procesor. Ty, co se dělají dneska. Ten procesor má vlastně neomezenou životnost. On vám klidně může fungovat 20 let. A já si myslím, že by fungoval ještě mnohem déle. Jo, kdyby samozřejmě v počítači nebyl žádný přepětí, prostě za ideálních podmínek, kdyby v počítači běžel, procesor se nepřehříval, měl na sobě chladič, který ho v pohodě uchladí a tak dále, tak 20 let vám ten procesor bude fungovat. No a teďka ruku na srdce, kdo tady má 20 let starý počítač? No, myslím, že moc lidí ne. Myslím, že lidi si pořizují nový počítač jednou za deset let, jednou za pět let, nějaký extrémní pařání, třeba jednou za tři roky, za dva roky, to už je různý. Ale 20 let nikdo nemá procesor, jo? No a teďka řekněme, že ho teda přetaktujeme. A to si myslím, že teďka přeháním, jo? Já nemám data, abych to zjistil, protože takhle dlouhodobé studie se zatím nedělaly. Prostě nedělaly. Ale Řeknu, že třeba ta životnost po přetaktování procesoru, pokud se to udělá správně, opět procesor se nepřehřívá, jde tam napětí, které je rozumné, protože při taktování zvyšuje to napětí, to k tomu všemu se dostaneme. Takže prostě takto, taktuje se ten procesor správně, životnost mu třeba klesne na 15 let. Z těch 20. Takže no, tak řekněme, klesne životnost o čtvrtinu. Ale stále ta celková životnost toho procesoru je tak dlouhá, že stejně 15 let tom, ten procesor asi mít nebudete. S tím, jak rychle dneska pokra ty technologie jakoby postupujou, jako to takto ani tu životnost zase nesnižuje tolik. Ale pozor, pokud se to zmrví, pokud takto je někdo, kdo to neumí, pustí tam voltáž, která tam nemá co dělat, nechladí se ten procesor dostatečně, ano, potom a ten procesor může odejít za den, za týden, nebo za měsíc, nebo za rok. Můžete ho oddělat. To samý grafickou kartu. Takže pokud se takto je rozumně, pokud se tam pouští to, co má, pokud se to chladí, jak se má, tak ta životnost se sníží nepodstatně. Prostě nepodstatně. Takže takhle to asi k tomu je. No. A teďka už se teda konečně dostáváme k tomu, o mému osmému bodu, který tu mám, a to je, na čem se dnes bude prezentovat. Takže počítač tady zákazníka jsem vám už teda představoval. Říkal jsem, že tam teda máme procesor i7 6700K. Uh, operační paměti můžete vidět i s tím procesorem a grafickou kartou nakonec že v popisku tady streamu. Takže operační paměti, ještě jednou zopakuju, jsou tam DDR4 Corsair uh, 32GB, to znamená 4x8 GB moduly. Uh, potom je tam grafická karta NVGA GeForce GTX 1080 FTV Gaming ACX 3.0 přesným označením, samozřejmě s 8 GB v rámky své vlastní, to mě ani napadlo tam psát, protože každá 1080 má 8 giga v RAM, což je video RAM, to znamená video paměť. Tak, uh, co je potom v počítači dál, to se tam nenapsal, protože že jo, to je něco jako co se bude taktovat, tak uh, taktovat se nebude základní deska, ta se netaktuje. Takže základní deska, jak už jsem říkal, jak už jste mohli vidět, tak nám to tam bliká Z170 Pro Gaming od Asusu. Zdroj je tam teda Enermax 500W s certifikací 80 plus Platinum, takže výborný zdroj, kvalitní a hlavně vydrží spoustu let. Ten třeba vydrží 2-3 počítače. Jo, životnost toho zdroje je prostě vysoká tím, že je kvalitní, takže vy si třeba pořídíte právě ten drahý zdroj, ale vydrží vám roky. Ne jako nějaký šmečko, který se vám za pár let rozbije nebo začne vrzát v ně ventilátor, cokoliv, jo? pískat cívky, kondenzátory. To prostě u těch kvalitních zdrojů se sebrat nemusíte, takže proto, proto je třeba i v tý sestavě a proto je dobrý si za kvalitní zdroj při, připlatit, je to investice dlouhodobá. No, potom ještě teda co říct si více, v počítači je SSD disk, je tam hard disk, je tam spousta ventilátorů, jak vidíte je tam mechanika a case. No a jsme prakticky na konci, takže teďka v tuhle chvíli já vám, to, já vám tady ještě pustím videa, která jsem si tu připravil jak uh, ta sestava vypadá, normálně je zavřená, jak vypadá skříň a tak dále. Takže já teď teďka na to překliknu a komentáře vám to tady pustím. Parování uh, varování předem, je to natáčeno na tu moji webkameru, takže kvalita toho záznamu je meh, ale bohužel prostě lepší video nahrávací zařízení tady teďka nemám, takže se s tím nějak spokojíte. Tak, teďka to tady vidíte full screen, takže já to pouštím. Takže takhle ta skříň teda vypadá zavřená, jsou na ní ty folie, ty si samozřejmě sundá až zákazník, až mu počítač bude předán, takže to je musím pochopit, ne, proč to tam je. A ano, klepla se mi ruka, protože to držím v ruce, velice amatérské. Můžete si všimnout teda té bočnice, že je to takhle pěkně všechno zavřené. Všimněte si té perforace napravo a nahoře. Tam tudy, teda napravo, tou vstupuje vzduch dovnitř, tady tou horní vzduch opouští skříň a zároveň tady samozřejmě tím horním otvorem. Potom tady, co se týká té skříně, můžete vidět power tlačítko podsvícené, můžete vidět reset tlačítko, můžete vidět nebo restart tlačítko chcete-li, můžete tam vidět teda jack výstupy a vstupy a samozřejmě USBčka. Tady na té skříni je ještě zajímavé to, že má vrátka, Tady si za chvíčku ukážem, tady jsem chtěl ještě ukázat, že ta skříně na nožičkách, tudíž nebude nějak vibrovat a hlavně i ze spoda může nějakým způsobem proudit čerstvý vzduch, protože od tam tuď nasává zdroj čerstvý vzduch. Tady teďka jsou teda ty vrátka, aby bylo vidět, jak to tam je, takže tady ze spoda se potom ještě nasává teda ten vzduch těma dvěma ventilátorama, jak jste mohli před chvíli vidět v té skříni, nahoře je teda prostor pro mechaniku a jinak se to takhle pěkně zavírá, aby to čilo, bylo tak pěkné, pěkné, elegantní. No. Takže tady tohle je k té skříně víceméně všechno. Tady ta kamera to nahrává na 30 fps, mi to tak skoro ani nepřijde, ale OK, no dobrý. Zprava na té skříni už není nějak nic extra zajímavého. Takže tolik o k tomuto, no a teďka tady překliknu na druhý. Teď si, to, teď si teďka, teďka se na tu sestavu teda podíváme ještě trošku detailněji, takže začneme třeba zprava, vidíte teda ty dva ventilátory, které nasávají chladný vzduch dovnitř do skříně, nahoře můžete teda vidět tu mechaniku, to jsou ty věci, které nás zajímají trošku méně. Dole potom můžete vidět takový boxík, který není v každé skříni, ale v něm je teda umístěn hard disk a SSD. A je tam umístěn i zdroj, který teda nevidíte, tady je schovaný v tom boxíku a zdroj právě nasává vzduch ze spoda skříně a potom ho vyfoukává zadek klasicky. Potom tady máme teda tu grafickou kartu. Teďka vám tady konečně ukážu snad i ten záběr na ty ventilátory ze spoda, takže ze spoda grafická karta nahání vzduch přes to žebrování nahoru a bokama a zadem ten vzduch ohřátý opouští tu grafickou kartu. Potom tady teda můžete vidět základní desku v pozadí. Jinak ty blikající diody, jak tam jsou, já většinou vypínám a zákazník to potom chtěl i vypnout. Jo, tohle se dá vypnout, já vám to i ukážu, protože ne každý chce, aby mu blikal počítač. A to i v noci, ono to bliká, když je to vypnutý. Jo, takže tohle to se dá vypnout. Tak, teďka tady máte samozřejmě záběr na ten masivní chladič procesoru, osazený dvěma ventilátory. Takže tou pravou stranou z toho pohledu se ten vzduch nasává dovnitř. Dále to nasává ten další ventilátor a potom tím úplně vlevo se to vyfoukává ze skříně ven. Tak, teďka teď můžete vidět právě ventilátory ve stropu skříně. A úplně na závěr jsem se tady snažil nějakým způsobem dostat k operačním pamětem které tam skoro nejsou vidět, to je takový to červený v pozadí, takový ty tečky, na ty to moc vidět koukám, není, to se mi ten záběr nepovedl, tady vidíte tu jednu rámku z boku, ze zhora trošku vidět jsou, prostě vidíte, že prostě přes něj je nasazený ten chladič a ventilátor, takže takový ty pěkný věcičky za těma páčkama vzadu, to jsou operační paměti, tak ty moc prostě vidět nejsou. Takže, to jsme si teďka ukázali tu sestavu. Ani asi třeba k tomu nějak moc dalšího dodávat. Takže tady tohle to si můžeme teďka vypnout. Tak, teďka už tu se vidíte tak, jak je tečka, protože už nemůžu mávat, No, uh, ok, takže se pátky přepneme na moji kameru a já se naposledy podívám, co se řešilo v chatu a potom se teda budeme podívat už na to samé tak, samotné taktování, snad, doufám. Tak, co se týká těch podsvícených ventilátorů, ty, ty modry, ty už byly dodávány ze skříní, třeba zákazníka se na to upozorňoval, ne každý chce svítící počítač, zákazníkovi to říkal, říkal mi, že mu to nevadí, ty dva svítící nahoře, takže tak. A co se týká, ještě, ještě teda svítí ta grafická karta, s tím se nic dělat nedá, to je teďka taková nová moda, že všechny ty grafické karty dražší, pochopitelně jsou podsvícené. Takže to podsvícení si nejsem jistý, jestli na ty grafické kartě se dále vypnout. Možná jako aplikací od EVGAčka to půjde, No. A co se týká toho blikání té základní desky, tak to se vypnout dá naštěstí. No. To je dobré, protože ono není úplně dobrý, když prostě máte třeba ten počač v místnosti, kde spíte, nebo někdy v noci a prostě pořád to nás dělá No. Já taky nejsem nějaký fanda moc větílek, jako jo, že asi takhle nějak, no. Um. OK, takže teďka k těm vašim dotazům. Já si to tady zase otevřu. Tak. Ahoj, kolik ti je plus? Jestli ta otázka byla na mě, tak mě je 23 let, je to napsané na našem kanále v About. Tak. A... Tady Dorlock uh, Dorlok psal s tím štěstím, Uh, jak jsem říkal, že taky taktování oštěstí, jakou komponentu dostanete, jak dobrý ten chip je, jak moc velký potenciál má taktování. Ano, uh, vy můžete jít do obchodu a podívat se na ty, například na procesory, protože ty jsou většinou zabalené v té krabičce a vy máte na ně okénko, že je vidíte. A vy se můžete podívat na jejich výrobní šarži. A na internetu existují právě mezi overclockařemi takové databáze, ve kterých je uvědomují, který ty třeba šarže byly hodně povedený a který třeba mají teda dobrý taktovací potenciál, a naopak zase třeba ty, který ho mají horší. Takže, když máte takový ten americký typ elektra, znáte to třeba i u nás, Datart Electroword. Ale tam, pokud vím, se procesory jako v krabičkách neprodávají, to, to nevím, že bych tam viděl. Ale právě v Americe je běžné, že tam prostě přijdete a máte prostě vyskladané, procesory v těch krabičkách normálně někde ve vitríně nebo prostě nějakém regálu. A vy si to můžete normálně vzít do odné pokladně a koupit jako tu krabičku nebo celou tu krabici základní desky. Grafické karty a podobně. U nás taky máte běžně nějaký kabely, flešky, nějaké příslušenství k mobilům a podobně, takhle v regálech, ale nevím, ještě jsem nikde neviděl, se přiznám, takhle, že by přímo počítačové díly, komponenty byly takhle vystaveny. No, ale v Americe prostě je možný teda prostě přijít do toho krámu, nebo i v Anglii to myslím, se někde dá vidět, v, v, v Německu jsem to taky zahlít, že prostě tam oh, skutečně můžete tu krabičku vzít do ruky a díky tomu může tam teda to okénko se podívat na tu várku. No a vy takhle můžete projít třeba 100 těch procesorů v tom obchodě, pokud jich tam mají vystavených tolik a vybrat si teda skutečně ten nejlepší, teda, který teoreticky bude taktovat nejlíp podle teda tého, té výrobní šarže, co je na něm uvedená. Ale v našich podmínkách, v obchodech, třeba když si to kupujete z e-shopu, no tak ani nevíte, co vám pošlo z toho skladu. Takže ano, dá se to takhle udělat, nebo někteří lidi udělají to, že koupí třeba 20 procesorů z nějakého krámu, vyzkoušej, který se dá přetaktovat nejvíc a potom 19. zase vrátěj, že jo. Protože vy máte jako zákazníci právo do 14 dnů vrátit zboží bez udání důvodu. A tohle to se hodně zneužívá a krámy jsou na to dost alergický, ty co prodávají elektři, elektroniku jako počítačové díly, takže i takhle se to dělá. Nebo si někdo koupí 20 grafických karet, vyzkouší, která jde přetaktovat nejvíc, která má největší výkon a zase ty zbylý vrátí. No, jo. Takhle se to taky dá dělat, pochopitelně, ale není to úplně, řekněme, správné strašně se tím komplikuje život těm prodejcům, který potom musí řešit ty rozbalené krabičky, že jo, a něco všechno. No. Takže... Jo, ale to samozřejmě je pravda, že podle, podle té výrobní šarže se to někdy dá odhadnout. Taktování při SLI režimu není problém. Jo, taktovat při SLI nebo při Crossfireu uh, u AMD grafik D. Ale musíte samozřejmě nataktovat obě ty grafické karty stejně. Když jedna půjde přetaktovat hodně a druhá málo, tak ta, ta, co jde přetaktovat málo, bude brzdit tu, co jste přetaktovali hodně. Takže když jedna grafická karta už nejde víc přetaktovat, takže už, tak už nemá třeba výš smysl taktovat tu druhou, protože oni musí být v rovnováze. Protože oni se střídají v tom vykreslování těch jednotlivých částí obrazu, že jo. Takže vždycky to SLI nebo Crossfire X funguje podle té slabší karty rychlostí. Budeš na streamu někdy hrát Battlefield 2142? Doufám, že jo. Tak, to byla rychlá odpověď. Radit grafickou kartu teďka nebudu. Tyhle ty prostě dotazy, sorry, pište to do tehtolku, teď se tady tím fakt ne nemůžu zdržovat, jo. Co až na rychlé otázky můžu odpovědět. Na komplikovanější ne. Říkal jsi, že jsi napsal program, který ti pomáhá taktovat. Uh, jo, já jsem si napsal na takovou aplikaci, která pro určité jako, počítačové sestavy mi funguje, no. Právě, problém je s Windows desítkama. Windows desítky, Napsat něco pro ně je trošku komplikovanější, protože jsem zjistil, že na každých to funguje trochu jinak. No. Čím by the teď řeší strašný problémy s Windows desítkama dnes a denně, nefunguje mu na tom skoro nic. Uh, tak. Uh... No, prodejce sice můžete, můžete mu aby vám poslali lépe taktovatelný procesor, ale oni vám řeknou, že to prostě nemůžou zaručit a nevíte, kde je víc taktovatelný. Většinou vás, většinou vás prostě slušně pošlou do prdele, že jo, protože to v ní v tom skladu se nebudou nějakou shrabat. teda pokud to nemáte známýho, že jo? oni tam prostě vezmou tu krabičku a jedem, načtou to a hotovo. Tak, OK, takže já si teďka ještě myslím, že v rámci, v rámci toho úvodu. Uh... Vím, že už byste určitě chtěli dělat to samotné taktování, ale teďka bych ještě vám teda chtěl ukázat v rychlosti výkonu počítače před a po přetaktování, protože já ten počítač už mám změřený, to jsem stihl teďka udělat, než přišel ten stream. A chtěl bych vám teda ještě odpovědět na tu otázku, jestli se to taktování teda vyplatí. Jinými slovy, tenhle ten počítač, okolik se ho povedlo přetaktovat. Protože když to řeknu na férovku, tenhle ten počítač mohl být, řekněme, o tak 3000 levnější. 3,5, spíš půl. Jo, kdyby se tam nedal taktovatelný procesor, kdyby se tam dala z levnější základní deska, která nepodporuje taktování, ale na ostatní věci stačí, nemusel by se tam dávat 500W zdroj, stačila by jenom ta 400 řekněme. Tak o 3,5 tisíce korun mohl ten počítač být levnější. A řekněme, že ta jeho celková cena přibližně je 50 tisíc korun, toho, co vidíte, jo, přibližně, nebudu vám to říkat nějak to, ale je to nějak tak. Takže o 3 tisíce mohl být levnější. No, a uh, teďka o kolik se mi povedlo zvýšit jeho výkon si tady ukážeme v několika aplikacích, nebudeme si už ty benchmarky teďka pouštět, na to zjevně už není čas, to nestíhám, ale ukážeme si teda aspoň kolik vzrostl ten výkon podle toho, co jsem tady naměřil. Takže teďka já tady už teda pustím kamerku na monitor, tak Takhle pěkně, pěkně přisuneme, tak nějak abyste to viděli, tak já to trošičku zvednu, snad to uvidíte, tak Někdo mi už minule radil, že bych mohl použít program TeamViewer a streamovat si obraz na svůj počítač a to potom streamovat zpátky, abych nemusel nahrávat kamerou, monitor, ale vel, eh, well, ne, to by úplně nefungovalo. Takže tady teďka bohužel tahle ta možnost není. Vím o tom, ale zkoušel jsem to a ne, nešlo by to úplně dobře a jednoduše. Takže lepší to bude přes jenom takhle šoupat s kamerou. Tak, uh, já teďka tady ukážu aplikace, ve kterých se teda ten počítač teďka otestoval. testoval. Pro potřeby tohohle streamu, jo. Takže vidíte tady několik aplikaček, to jsou tady ty víc napravo, jo. Ty nalevo, to jsou nějaký základní software. Ale vidíme tady například 3D Mark, 3D Mark 2011, FurMark, uh, Haven Benchmark 4.0, uh, co tady máme, Signbench 11.5, nebo ty 11.5, to si myslím, že je ne, to nebude 11.5, to bude vyšší verze. To je, to je nějaká, nevím, nevím co. Pat, R15, sorry, R15 -ka to je, jo. to si nemohu teďka vzpomenout. Takže tohle tady je super tady je a tak dále. Prostě je tu spousta programů, ve kterých jsem to teďka před streamem stihl otestovat. Protože jinak já na tom počítači normálně pracoval, že, jo? Že jsem ho právě takto ladil a tak dále. Tak, ale teďka jsem si právě pro potřeby toho streamu dal na chvíli pauzu, kterou budu muset dohánět právě po streamu, takže proto ho chci ukončit nějak rozumně, aby příští týden teda ten počítač byl připravený k předání. Takže pochopte, proč já tak spíchám. Uh, tak, mám tady složku testy, kde jsem si teda prohnal počítač před přetaktováním a po přetaktováním všemi těmito vším tímto softwarem. Tak a asi teďka by bylo dobrý teda začít ukazovat jednotlivé výsledky výsledky, já se tady asi nebudu úplně zdržovat vysvětlováním jednotlivých těch testů úplně takže já to trošku tady přisunu, abyste to pořádně teda viděli tak snad, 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 to nějak vidíte, já myslím že jo a přejdeme teda na kameru, teďka vypnu na chvilku chat, to nebude v záznamu, ale co se dá dělat. Tak a tady přepnu kamerku, aby se to teda viděli full screen. Není to úplně ideální, ale hold, moje podmínky hold, teďka nic lepšího neumožňu. Tak, uh, asi si to začneme ukazovat postupně. Takže já jsem si to tady uložil do jednotlivých, jednoduchých textových dokumentíků, jo. Prostě jednoduchostí je krása, takže tady vlastně vidíte stav před přetaktováním na výchozí nastavení, abych teďka měl tu kamerku vypnout, ale je přestala ostřit automaticky, protože jinak se to bude furt poskakovat. Teď tam minutko. Vypnu autofokus, děkuji pěkně. Tak, dobrý, takže teď už by vám to nemělo poskakovat. A, takže, Superpy. Superpy je programek, který měří či, výpočet čísla py na vámi stanovený počet desetinejch míst. Já jsem tady v jenom v rychlosti navolil, aby počítač spočítal teda číslo P na 1 milion desetinejch míst. Tenhle program se právě většinou testuje na 1 milion desetinejch míst a potom, když se třeba dělají ty měření výkonu pro ty overclockaře, který se tím živějí, tak ty většinou ještě počítají na 32 milionů desetinejch míst, to se já jsem tady nedělal. Takže ale tady vidíte, že v základu před přetaktováním, všechno bylo nastaveno tovární nastavení, jel počítač takže to číslo pi dokázal na 1 milion desetinech míst počítat za 8 vteřin 861 tisícin. Po přetaktování, tak jak se mi to zatím povedlo přetaktovat, a vypadá to, že to asi bude finální takt, že jednak vidíte, že z původních 4 GHz základního taktu se mi procesor povedlo přetaktovat na 4,5 GHz a pár MHz k tomu. Operační paměti se mi povedlo přetaktovat pouze minimálně nahoru oproti tomu, co mají deklarované, ale za cenu toho, že jsem poladil latence, časování těch pamětí, takže tím jsem jim hodně zlepšil výkon, protože na, to, na tovární nastavení ty latenci byly mnohem větší, takže ty paměti nebyly tak efektivní. No a tady ještě vidíte, jak se povedlo přetaktovat grafickou kartu o nějakých 100 MHz nahoru přibližně a na pamětech o, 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 efektivně o GHz nahoru čísla musíte vynásobit dvakrát, abyste dosáhli reálné frekvence. Tak, uh, ale teďka teda vidíte nárůst výkonu, že po přetaktování procesor už to spočítal, nebo počítač, jo, ale skrze procesor, to spočítal za 8 vteřin a 48 tisícin. Tady už máte procentuálně sepsaný právě rozdíl, takže výkon počítače na tenhle ten typ výpočtu zrostl o 10,1%. Takže superpy programek, který umí využít jenom jedno jádro procesoru. Proč ho testuju? Proč si řeknete, proč Majku testuješ počítač, jak rychle umí spočítat co na číslo pi? No, jde o to, že počítačové hry, přičemž zákazník mi říkal, že tenhle ten počítač je primárně určený pro počítačové hry a chce na něm hrát hry a proto si ho u mě objednal, tak počítačové hry často využívají dodnes pouze dvě jádra procesoru. Málo která hra umí použít čtyři jádra a více procesoru. Málo která. A proto u herních počítačů je nejdůležitější výkon na jádro. Tohle to už jste ode mě mnohokrát slyšeli na tom minulém streamu, který jsem zasvětil taktování, v těch tolkách a tak dále. Říkal jsem to už mnohokrát. Ale prostě pro hry je důležité, aby jedno jádro procesoru mělo co největší výkon. Protože já vám k ničemu, že máte osmijádrový procesor, když hra umí využít jenom dvě z nich. Takže potom je důležité, jak to jedno nebo případně dvě jádra, jaký je jejich reálný výkon. A tohle to přesně měří to superpy. Superpy totiž umí využívat jenom jedno jádro procesoru, takže když ten test pustíte, tak běží jenom jedne, jedno jádro procesoru, ostatní se flákají. Ta aplikace neumí využít víc. Ale díky tomu vy hodně dobře teda vidíte výkon na jádro, jaký je. A třeba takhle je docela solidní porovnávat procesory mezi sebou v generacích, jak ten výkon šel nebo nešel nahoru. Třeba u Intel procesoru je teďka docela bída několik let. Výkon moc nestoupá. Zvyšuje se efektivita, snižuje se teploty, ale ta efektivita jádra je víceméně podobná. No, ale vidíte, že teda po přetaktování to kleslo o nějakých 10%. Takže čistý výpočetní výkon procesoru na jádro jsme, řekněme, tady v rámci tuhle aplikace zjistili, že vzrostlo o 10%. Teďka si někteří možná říkáte, ale ty vole, to je málo, tak když dáváme, když tak jen počítač, že trvá dva týdny, když to musíme za to někomu platit nějaký peníze, tak jako bychom chtěli třeba, já nevím, zvýšit výkon počítače dvojnásobně. Ne, na to zapomeňte, opravdu dvojnásobně počítači nemůžete zvýšit výkon taktováním. To byste do něj museli le, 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 vlastně lít ten kapalný dusík, hledat tak. A potom by možná fungoval na nějakých taktech, při kterých bych možná dosahoval i dvojnásobného výkonu. Ale reálně taktováním v dnešní době dosáhnete zvýšení výkonu o 10 až 20%, když máte štěstí právě na kus procesoru, na kus grafiky a tak dále. Nebo když máte hodně dobrý chlazení a můžete tam pustit vyšší voltáž. Tak, ale tohle je teprve jeden jediný programek. Ale vysvětlili jsme si jeho podstatu, proč je důležitý k tomu, aby se v něm testovalo například. Spotřebu, na to se podíváme až úplně na konec, před a po. A potom tady dál Furmark. Výsledky z programku Furmark. Furmark je program, který testuje čistě výkon grafické karty. Absolutně nezajímá procesor, absolutně to nezajímá efektivita operační paměti, prostě jenom grafickou kartu to použije, nic jiného. Opět tady teda můžete vidět naměřené výsledky před a po. Tady je nárůst výkonu přesně 10%. Původně jsme dosáhli nějakého průměrného, snímku, nějakých průměrných snímků za vteřinu, Uh, tadyhle to píše 121, maximální 124, minimální 121. A po přetaktování jsme se dostali na 133. Dodnes nechápu, jak, to, jak ten programek ty FPSka počítá, když tady uvádí, že minimální jsou vyšší než průměrné, ale vel well, to je nějaký bug v tom programu, to neřešme. Nicméně, průměrné FPS po přetaktování počítače vzrostly o 12. 10% výkonu nárostu navíc. Zase si možná řeknete, doprčíc, ale tak to je málo, jestli máme 121 FPS nebo 133 ve hrách, no tak to už nás moc nezajímá. Uh, Tohle je benchmarkovací program. Za chvilku vám ukážu ještě další výsledky a tam si vlastně vysvětlíme, proč přetaktování počítačů i v dnešní době má význam. Tohle nám totiž ukazuju z toho důvodu ještě před samotným taktováním, protože mnoho lidí v dnešní době zastává názor, že taktovat už se dneska nevyplatí, že je to zbytečné, že ten nároz vykonuje malý. A oni se právě odkazují třeba na tyhle ty čísla, řeknou, že 10% je málo. Možná to je málo, ale pro herní počítače to málo není a já vám totiž ukážu proč. Tady tohle totiž je jeden, sní, jeden obraz, který to neustále rendruje do, do, do kola s malými ob, obměnami, ten program. Teďka se posuneme dál. Tady tenhle ten programek měří zase výkon procesoru a grafické karty. Grafickou kartu to mě, vlastně testuje v OpenGL, a potom to otestuje procesor v multithread výkonu, všechny jádra to využije, a potom to ještě umí otestovat výkon jednoho jádra procesoru. Tady opět jsme naměřili prakticky to samé, jako u toho SuperPy, a vlastně výkon jednoho jádra procesoru vzrostl ze 180 naměřených bodů na 198, což je teda nárůst 10%. To se shoduje tam s tím programem, takže tady máme potvrzeno, že ty výsledky toho měření sedí, že je to OK. A co dále tady ale však vidíme, je, že multicore výkon všech jader, Zrostl o 13,7%. Proč nás to tady zajímá? Tady je nutné si uvědomit, že hlavně právě ty hodně výkonné počítače, které mají vícejádrové procesory, tak ty se vyplatí taktovat, i když třeba na nich nechcete hrát hry, i když na nich třeba provádíte tu práci, to rendrování, nějaké typy prostě výpočtů. Protože tenhle ten procesor, o kterém jsme se teďka tady bavili, má čtyři jádra. Další čtyři má virtuální. Proto je to i7 desktopová. Takže vlastně pro Windowsy se to tváří, jako by měl 8 jader. Já to tady nakonec můžu i ukázat. A si dáme správci úloh, dáme si tady výkon. Jo, a tadyhle vidíte, že logické procesory je 8, ale i jádra jsou tam reálně 4. No, takže uh, ten procesor vlastně byl přetaktován na 4,5 GHz, ale každé jádro, každé jádro bylo přetaktováno a čím víc vlastně těch jader ten procesor má, a to i teda ty potažmo těch virtuálních, tak tím větší vlastně zisk vy z toho taktování máte. Protože když máte jedno jádro a to přetaktujete, no tak máte prostě nějaký procentuální nárůst, jo. Ale když prostě už máte v tom počítači ty jádra dvě a přetaktujete obě dvě, tak právě v aplikacích, které umí využít více těch vláken najednou, více tredů, tak tam už jakoby dosahujete podstatně lepšího výsledku. Pokud ten procesor má 4 jádra, je to ještě lepší. Pokud má 8 jader, tak opět právě pro ty velké výpočty ten nárůst výkonu je masivní, protože vlastně tektujete všechny ty jádra a všechny oni potom počítají lépe. Takže tohle to je podstatné a potom už třeba tady si můžete povšimnout, že z těch původních 879 pointů jsme se dostali na 1000. Takže teda nárůst výkonu 13,7%. A je to víc než pro to jedno jádro procesoru, právě kvůli tomu, že je to ten multithread a že vlastně jsme reálně zvýšili výkon osmi vláknům procesoru, které on může počítat. Takže právě taktování sestav já vždycky můžu doporučit komukoliv, kdo opravdu od toho počítače chce maximální výkon. A to nejenom pro hraní, ale i právě třeba pro ty výpočty, protože u těch počítačů, u těch workstationů zaměřených na výpočty, většinou máte ty mnoha jádrové procesory, protože tam většinou právě běží aplikace, které umí využít 4 jádra, umí využít 8 jádra, dokonce 16, některé 32 a tak dále. A tam, když se ten procesor nataktuje, tak potom dosahujete opravdu mnohem vyššího výkonu, než kdybyste to netaktovali. Tak. Takže tadyhle teda vidíte ty výsledky, co se týká grafické karty, tak tady dokonce byl nárůst o 29,6% těch FPS. Což je docela pěkné. Ale teď, teďka to nás až tak nezajímá, protože hry nehrajete v rozhraní OpenGL, takže... Úplně minimálně, že jo. Případně, takže to nás teďka až tak nezajímá. Pojďme dál, tady v té tabulce. A teďka se dostáváme k 3D marku, já tu mám i screenshoty před a po. Já vám klidně můžu ukázat. Tohle no, to je po, po, po přetaktování, teď si můžeme ukázat screenshot před. Takže než jsme taktovali... Tak výkon procesoru v 3D Marku 11 byl tento, po přetaktování tento. Tak, teďka tady si to lé, lépe se ukážeme přímo tady v tom textíku. Takže zase stav před, stav po. Stav po přetaktování v 3D Marku. Nárůst bodů bodového ohodnocení o 8,2 celého počítače. To je jako by nějaké to průměrné skóre. 3D Mark testuje jak grafickou kartu, tak procesor, tak kombinovaně. Měří právě všechno. A tady můžete vidět jednotlivé části toho testu. Celkové grafické skóre původně bylo 10229, po přetaktování bylo 10842. Nárůst jenom nějakých ubohých 6%, to je nic moc. Na druhou stranu benchmarky nejsou věci, co byste hráli, jo? takže ve hrách se to potom často může lišit. Ale bohužel, vy nás si říkáte, tak Majku, proč nám neukážeš výsledky ve hrách? É, já jsem to nestihl. Já jsem vám chtěl ukázat rozdíl ve výkonu ve War Thunderu, protože na tom jsem už v minulosti mnohokrát testoval a prezentoval právě rozdíly ve výkonu před a po přetaktování, akorát, že na Vortandru Thunder vyšel od té doby, co jsem ho naposledy spouštěl nějaký obrovský patch a 11 gigový přesněji a já jsem ho nestihl do začátku tohohle streamu stáhnout. Takže je divákům tady potom, až ukážu všechny ty testy, tak uh, ukážu výsledky z Wortandru. V záznamu to bude, protože mezi tím to tady stihnu otestovat a ukázat a udělat screenshoty a dodat to do videa. Teďka na streamu vám to bohužel neukážu, protože se to nestihlo stáhnout a nestihl jsem to tím pádem otestovat. Tak, ale pojďme dál. Physics Score, to je víceméně procesorová část pouze, protože tohle to nevyužívá Nvidia Physics, takže tady se to všechno počítá přes procesora, ne přes grafiku. Tak tady už vidíme nárůst o 20,3% po přetaktování toho procesora p, na, o 500 MHz vlastně nahoru. Ale pozor, hodně tomu pomáhají ty operační paměti. Takže tady už máme docela solidní nárůst. No a kombinovaný test, ten, kde se právě, ten, který využívá grafickou kartu i procesor, tak tady už máme nárůst výkonu o 16,5% v tomhle testu, což taky není vůbec špatný výsledek. Tože reálně ty body narostly jenom o 8,2, hrozně sráží tady tenhle ten test, Jenom ten grafický. Že tady moc nárůst nebyl, tak ono to zprůměruje do tohohle čísla. Ale když se podíváme na ty, díl, na ty, roz, na ty jednotlivé části toho testu, tak ty, tak ty výsledky už jsou trošku zajímavější. Tak. Teď se pojďme podívat do 3D Mark testu, toho víceméně nejnovějšího. Tady jsem to testoval v testu Firestrike Strike Extreme, teda v rozlišení Full HD, protože nemám monitor s vyšším. Tak, původní skóre bylo 9929, po přetaktování jsme se dostali na 10865, nárůst výkonu 9,4%. Tady je třeba trošku vyšší než v tom starším 3D Marku 11. Co se týká grafického testu, tak tady je na, nárůst výkonu o 9%, psych, tady fyzik skóre o 14,1% a kombinovaného o 8,1%. Takže tady výsledky opět tady jsou, ale možná někoho to neohromí. Pořád si říkáte, že je to možná málo. No a teďka se už konečně dostáváme pomalu k tomu nejpodstatnějšímu testu. Já jsem tady použil na to špatně, tady to mám pomenovaný, tady, vám koukám překle, se, tady mám koukám překlep, omlouvám se, teda má být 4.0. Tadyhle v tomhle benchmarku, který je zdarma, můžete si ho stáhnout je v jeho základní edici a můžete jim i váš vlastní počítač prohnat. Tak tohle je grafický benchmark. Čistě grafický. Ten testuje pouze výkon grafické karty. A teďka si právě řekneme, proč je pro herní počítače velice dobré taktovat. Tak zase, kdybyste mi nějak jako nechtěli věřit, já vím, že vám tady ty testy nepouštím přímo na monitor a že teda si můžete říkat, že jsem si ty čísla vycusal tady někde... Spalce, palce, ale ne, nemám k tomu potřebu, opravdu jsem to tady otestoval. Třeba tady v tomhle tom programu minimálně vám to můžu dokázat i screenshotama, to jsem stihl už ještě udělat, než byl ten stream. Tak původně výsledky toho benchmarku na nepřetaktované sestavě, tady vidíte ty díly, jo, všechno to tady je, teda na, na nastavení Ultra, teselace Extreme, Full HD rozlišení 8x e, MSAA, tak tadyhle jsme dostali 113,7 FPS, tohle to score a minimální FPS, na to se zaměřte teďka je důležitý pro hry. To je to, co vás ve hrách bolí. Ne, vás nezajímá, že máte přes 200 FPS, vás zajímá, kolik máte FPS, většinou nejméně. Jo. Tak tady vidíte 9,2, tady FPS je max 239. No a teďka, když si překlikneme na stav po přetaktování, já to samozřejmě ještě potom ukážu v tabulce, se v tom textíku, tak tady vidíte nějaký nárůst, nárůst, ale tady, co vidíte, je najednou, že minimální FPS z nějakých 9 vzrostly na 38 téměř. Maximální FPS nám taky narostly. A to je to, co já pořád se snažím vysvětlit lidem, že je důležité u herních počítačů. To totiž, jak ty jednotlivé benchmarky vlastně měří ty FPS, že změří jenom průměrné FPS, nebo ve hrách. Pustíte si benchmark GTA 5C, zaklínači, v jakékoliv hře, prostě nějaký benchmark, já nevím, v metru 2033. Většinou ten benchmark vám vyhodí průměrné FPS. Kolik je prostě průměr všech FPS za dobu toho testu? No ale, to je sice pěkný číslo, ale vás hlavně zajímá při tom hraní, kolik máte nejmín. A v tom to taktování hodně pomáhá. Já to tady teda všechno zavřu a ukážeme si to tady v legendě. I s procentama. Průměrné FPS vzrostly o nějakých zase 9,4%. To je víceméně to, co jste se mohli dočíst i v tom testu, že jo, tady těch 3D marků, jo, těch 9% víceméně sedí v tom, tady v tom furmarku, to je taky čistě grafický test, tam byl nárůst dokonce 10%. Tady jsme naměřili 9,4%, OK. Nárůst výkonu o 10, řekněme, FPS nahoru. Skóre nám narostlo o 9% nahoru taky, že jo? Protože to skóre se přímo počítá z těch průměrných FPS, jak je vidět. Maximální FPS nám tady vzrostly taky. Nějak slusela nepodstatně. Zase 9,4%. Ale teďka vidíte ten nárůst tady, milí diváci. O 410,8% nám narostly minimální FPS. A teďka si nemyslete, že tohle je nějaká chyba měření, já jsem ten test tady opakoval a opakovaně jsem naměřil stejné hodnoty odchyl, s odchylkou desetiny procenta. Stejně tak jsem opakoval tento test a naměřil jsem vždycky zase s, s odchylkou na desetinu tady nějaký jednotky, to samý. Takže skutečně, když je přetaktovaný ten procesor, když jsou přetaktované RAMky a když je přetaktovaná grafická karta, tak v tomhletom testu nám vzrostly minimální FPS z 9,2 Což tam prostě je nějaký záškub, který vám vadí. Na tuto hodnotu. Takže to je přesně to, co potom vy v těch hrách často pozorujete. To, že vám průměrně FPS vzrostou o 10% po přetaktování, není žádný zázrak. Ale to, o kolik vám reálně vzrostou minimální FPS, se už většinou neměří. A to právě ty lidi, kteří nějak jako v dnešní době říkají, že taktování nemá smysl, moc nechtějí slyšet. Protože oni ví, že taktování docela dost podstatně mění minimální FPS. -ka. Takže to je přesně vončo. Teďka pokud si zase říkáte tak minimální FPS, tak jako párkrát nám to dropne, ale představte si teďka nějakou tu situaci. Jo? Hrajete třeba nějakou FPS střílečku. Hrajete, já nevím, třeba řeknu za odstřelovače, nebo míříte s tankem. Jo? Tak prostě vidíte běžet nějakého nepřátelského vojáka, nebo vidíte vozidlo. Teďka vy na něj míříte teda tím dělem, nebo puškou, a chcete po něm vystřelit. Hrajete, řekněme, nějakou hru, ve které je třeba, třeba teda předměřovat. A tudíž trošičku vystřelit před něj, aby se teda setkal s tou kůlkou, která vletí. No a teďka si vente, že vy takhle pěkně míříte, jste připraveni na tu svoji ránu. No a najednou někde na té scéně, jo, typická chvíle, nějaká situace, hrajete Battlefield, hrajete Armu. Třeba. A teďka na té scéně najednou něco někde bouchne, nějaký vozidlo se rozletí, jo. Přiběrou tam particle efekty. Stane se tam prostě nějaká destrukce nějakého baráku. A najednou kvůli tomu, že ten počítač to v tu chvíli musí spočítat, tak vám najednou zdropnou třeba snímky se 60, který jste do, do té doby měli a byli jste zvyklí na těch 60 snímků za vteřinu a krásně se vám s tím měřilo. A najednou vám to třeba na vteřinu, na vteřinu a půl třeba, dropne na 30 FPS, 20 FPS, na chviličku, maličká chvilička. Ale vy, protože vám se ta hra najednou zpomalí, ten frame rate, rozhodí vás to, tak najednou nejste schopný správně zamířit a vystřelit, anebo vystřelíte špatně. Protože se na to najednou jako běžně kousat, zpomaluje, zpomalí se to oproti tomu, s, s čím jste mířili předtím. A jak říkám, maximální FPS vás ve hrách skoro vůbec nezajímají. Vás zajímají ty minimální. Těch se bojíte, ty nechcete, aby nastaly. Za ideálních podmínek vy nechcete třeba, aby FPS -ka váše ve hrách klesly někdy pod 60, jo? A přesně tomuto taktování napomáhá. Přesně tomuto, že potom po přetaktování ty počítače mají vyšší propustnost paměti. Tady úplně dost markantní, to si ještě za chviličku ukážeme. Ten, ten tak procesoru tomu taky pomáhá, tak grafické karty taky. Prostě celý tenhle ten počítač má teďka mnohem větší datovou propustnost. Takže s, nějakou tou, s nějakým tím okamžikem v té hře, tý kritickým, při kterém ty FPS jdou dolů, protože je třeba něco spočítat, tak potom přetaktování si tady s touhle situací po poradil o 410,8% lépe. Takže tohle je hlavní výhoda, pokud máte taktovaný počítač, že tyhle ty nepříjemné okamžiky to minimalizuje. A všimněte si: průměrné FPS 20, 124, ten drop na 37 musí být hrozný. Když máte monitor, který je vám schopen zobrazit 124 FPS a najednou vám hra dropne na 60, tak vás to taky rozhodí. Ale rozhodně vás rozhodí víc, když vám to dropne ze 113 na 9,2 najednou než když vám to zdropne ze 124 na 37,8. Takže tady teďka vidíte ten podstatný rozdíl v tom testu. Tak, já teďka tady ještě otevřu to okýnko a, a podíváme se. Je mi, je mi teda líto, že se vám teďka neukázal výsledky ve Vortandru, protože Vortander je hra, kterou já právě používám k benchmarkování přetaktovaných počítačů z toho důvodu, že on ukazuje právě FPSK i ty minimální. Jo, že vlastně, vy, když si to proženete tím testem, tak nám to zobrazí. Průměrné FPS maximální a minimální, což je hrozně podstatné. A tam právě vždycky je vidět největší nárůst u taktovaných počítačů. Průměrné FPS vzrostou trošku, minimální vzrostou hodně. Teda pokud, tak to to dobře. <laughs> a efektivně a úspěšně, pochopitelně zase, jo. Tak, a teďka se ještě podíváme teď, na ty výsledky těch ramek. Již tak teďka do záznamu tady divákům teda hodím ty screenshoty z toho War Thunderu, aby se na to podívali. diváci na streamu bohužel teďka mají smůlu, takže uh, případně já až to video budu dělat tady z tohohle streamu, tak vám dám do popisku tam uh, odkaz uh, s TimeStepem na ten okamžik pro ty z vás diváky, kteří jste tu celou dobu, abyste se případně mohli potom zpětně podívat na ty rozdíly v tom vortandru. Jo, bude to tady mít doplněný v screenshotem z té hry a textem se s těma procentuálníma rozdílama. Tak a teďka tady teda do záznamu můžu v postprodukci dodabovat tady popsání toho textíku, co vidíte na obrazovce. Takže stav ve hře War Thunder ve verzi 1.6.3.2.6.1 před přetaktováním průměrná FPS byla 131,3%. Po přetaktování 162,8, takže 24% nárůst, což si myslím, že poměrně slušné, avšak minimální FPS ta dokonce vzrostla o 38,1% z 97,3 na 134,4, což je opravdu dost. Aspoň teda podle mě. No a skóre to zrostla se o 24%, což se počítá pochopitelně z toho nárůstu průměrných FPS. No a na závěr ještě třeba ukázat, při jakém nastavení hry War Thunder se vlastně testovalo, tak jak můžete vidět, testovalo se v tom nastavení úplně nejvyšším, na detaily, Full HD rozlišení. Takže teďka se už ale pojďme podívat na rozdíly třeba v propustnosti ramky, to jsem tady přes AIDU 64 testoval. Tady můžete vidět, jaké verzi, pozor. Vždycky, když si testujete počítač a s někým to porovnáváte, Zjistěte si, že používáte stejnou verzi softwaru, oni často jiné verze vám naměří jiné výsledky. Jo, musíte mít vždy stejnou verzi, abyste mohli měřit uh, správně a bylo, bylo, to mož bylo to možné porovnat s někým jiným. Tak, uh, tohle je teda původní stav. Vidíte ramky na původní frekvenci. Vidíte, že procesor tady jel na své frekvenci v okamžiku, kdy se to, ten test spustil, takže to tady i zapsalo. Takže všechno nám tady sedí, propustnosti paměti. Teďka tady vidíte nějaký nic neříkající čísla, jo. Ale e, třeba vy, někteří z vás se možná teďka dívali nedávno na moje video o USB zařízeních, kde jsem i ukazoval právě propustnosti flash disků, externích hard disků i stolního počítačového hard disku ve své podstatě. A tam jste mohli vidět, že oni většinou měli propustnost nějakých 280 MB za vteřinu. Čtení, třeba zápis 250, jo. Možná se nám to teďka vybavuje. No a ty se podívejte, jakou rychlost zápisu a čtení má operační paměť v počítači. Místo nějakých hodnot, okolo 300 MB za vteřinu, jsme na 30 619 čtení. Zápis 32 891 MB za vteřinu, jo. Tady prostě vidíte, že operační paměti jsou tisíckrát rychlejší než harddisky a samozřejmě stonásobně rychlejší než ty nejvýkonnější SSDčka. Stále. Akorát, že, jak už jsem vám vysvětloval v mnoha videích v TechTolku, proč se operační paměti teda nepoužívají na uskladňování dat v počítači, problém operačních pamětí a jejich technologie je ten, že jakmile operační paměti odpojíte od proudu, tak všechno, co je v nich, se vymaže. Takže právě proto vy nemůžete uskladňovat v rámkách svoje data, a při každém startu počítače se do nich musí načíst dova z vašeho harddisku nebo SSDčka. Protože prostě ramky jsou technologie, která bez proudu neumí ty data udržet v sobě. Na rozdíl od harddisku, kam se teda mechanicky zapisují magneticky ty nuly a jedničky na tu plotnu, nebo SSDčku, kam se do těch flash pamětí zapisují zase fyzicky ty data. Elektronicky se tam prostě zapíšou, tam se změní že jo, ta struktura a ta se potom čte. Takže jo, ramky jsou super, rychlí, ale nemůžu se používat je pro ukládání paměti, leda byste je pořád měli pod napětím. Potom to samozřejmě možná je. A známe RAM disky do počítačů. A o tom jsem se zase bavil v techtalku. takže pokud vás RAM disk a téma, jak ukládat data do RAMek zajímá, podívejte se případně na ten techtalk. Takže nicméně tohle to jsou výsledky té operační paměti DDR4, kterou máte v popisku videa, na základním taktu. 1066,9 MHz, když to vynásobíte dvěma, dostanete se na tu reálnou frekvenci 2133 MHz. Jinak právě proto je to DDR, double rate. Jo? To je to, že ona vlastně, ta každá i ten modul pracuje na této frekvenci, ale funguje synchronně s dalším, takže oni se vlastně střídají a dohromady potom mají dvojnásobnou frekvenci. Proto je to DDR, ale to si asi můžete dočíst a případně podívat na těch tolk, kde jsem se tímhle zabýval. Takže 2133 MHz efektivní byla reálná frekvence s těma to hodnotama má s tak ten procesoru. Když se teďka podívám na stav po přetaktování, teďka už vidíte, že běží na 163,9, to znamená, že reálná frekvence je 3208, přibližně, že jo? Tak v jich hodně vzrostl, ale teďka co ty propustnosti? Snížili se jim latence, jejich spoždění, jak rychle jsou schopni efektivně odpovídat. Aha, zápis, když to tady budu teďka proklikávat, nám vzrostl o nějakých dalších 15 000 MB za vteřinu. Tady vám neřeknu procenta, to jsem nestihl teda spočítat, jaký je procentuální nárůst po přetaktování pamětí, ale snížila se jim doba odezvy a zvýšily se jim, jak vidíte, úplně extrémně zase tyhle ty hodnoty a tady jsme v řádech že o 25% třeba nárůstu výkonu. Takže přetaktování pamětí, když si ještě pohrajete s těma latencema, což je tohle, tak je to nejlepší a dosáhnete nejlepší výsledku. Tak, ale teďka už to tady zavřu, protože už je na čase se pustit do poslední věci a to je spotřeba. A potom už konečně do toho taktování, ať se k tomu sakra taky dostaneme, že? Takže, spotřeba. Další věc, to, což je strašák pro některé lidi, když řeší taktování. Tady můžete vidět, a tady jsem to ještě spatně, naměřil, tady má být taky 3,8, to jsem ještě nepřepsal. Pardon, ne, 3, tak, ale 8. Takže tak, když máte tady víc klávesnic, potom nevíte, na které z nich psát. Uh, tak. Takže vidíme stav uh, před přetaktování. Vypnuté PC, spotřeba 3,8. Když nás si říkáte, spotřeba PC 3,8 W, když je vypnutý, to je nějak hodně na to, že je tam ten kvalitní zdroj. A víte, proč to má spotřebu 3,8W? protože tam to bliká. Vidíte to? Když na těch základní desce vypnete ty blikačky, které právě svítí, když je jakoby vypnutý, ne z teda ze zásuvky pochopitelně, ale prostě vypnutej, tak to svítí. A to má spotřebu 3,8 W. A myslím, že jsem se nikdy nepřeřekl, že jsem voltu, jo. Když <laughs> dlouho mluvíte, tak se, tak se ty přeřeky docela rychle potom stávají, takže za to se případně omlouvám, doufám, že vždycky pochopíte, co tím myslím. Tak, ale když se, ty, když se ty blikačky vypnou, tak se dostaneme na spotřebu 0,5 W, jen abyste věděli. Takže samotný počítač, když je potom připojený k síti, tak 3,5 W s tím zdrojem. Zase, kdyby se tam měl nějaký levný, kšuntovní, čínský zdroj, tak ten by si třeba sám o sobě řekl 2 W, když je vypnutý, protože je nekvalitní. Jo? Takže zase další přínos k, ke zdrojům. Šetří i když je ten počítač vypnutý. Tak, Windows v idle stavu. Na výchozí nastavení počítače je nějakých 53,3 W. Jsem naměřil. Počítač v plné zátěži, při plné zátěži teda procesoru, 155 W. Plné zatížení čistě grafické karty, 326 W. Takže to vidíte, že grafická karta žere mnohem víc než procesor. A ramky. To taky říct. No a teďka, když jsem to ale testoval, řekněme, v nějakých těch reálnějších podmínkách, to znamená, že v těch 3D Markách, což ještě pořád k reálným podmínkách hraní má daleko, a opět se omlouvám, my se nestihlo otestovat tady ještě ten War Thunder, ale to jsem vážně nestihl. Opět tady do videa to dodám, ty spotřeby před a po v postprodukci, takže v, v popisku videa budete mít dva time stepy na, tu, na ten první moment a teďka ještě na tento. Tak spotřeba v 3D Marku 322 W. Tam byl vytížen jak procesor, tak grafická karta. A to bylo maximální spotřeba, ne průměrná. Jo? Já, já jsem schopen měřit jenom maximální ze svého wattmetru. Takže maximální hodnotu, kterou jsem viděl při průběhu tohoto testu, byla 322 W. Samozřejmě jinak v průběhu testu byla daleko menší, tohle je prostě pík maximum. 3D Marku, tom nejnovějším, který nemá číslo, ale myslím, že je to 3D Mark 2015 nebo 16, jestli nejsem jistý. Prostě tam, kde je ten Far Strike test, tak bylo 317, dokonce menší než, než tom starším 3D Marku z roku 2011, proto číslo 11. Tak, uh po přetaktování, když jsem teda ještě nevypl tyhle ty blikající lubůstky, protože to, to, jsem ještě nedomluvil s zákazníkem, teda si to chce vypnout, předpokládám, že jo, tak uh, vypnutá spotřeba PC zůstala stejná, že jo, takže to jsme opsali. Spotřeba v idle stavu Windowsu, to znamená, když se v počítači nic nedělá, prostě když máte jenom plochu a nic, ani neběží video, hudba, nic, prostě jenom koukáte na Windowsy a pozadí, nehýbete myší, tak prostě spotřeba 55,9 W. Spotřeba procesoru 184W. Tady jsem opět nestihl ani dodat ty procenta procentuálního nárůstu, ale vidíte teda, že o nějakých řekněme 30W, 29 nám narostla spotřeba na procesoru po přetaktování. A to se, zase se počítají i operační paměti, protože já jsem vždycky vytížel na 100% operační paměť i uh, procesor jako takový při tomhle měření. Grafická karta, tady nám taky zrostla spotřeba, tady docela o hodně, přitom jsme ji přetaktovali paměti a samotné jádro. Tady jsme teda spotřebu zvedli o nějakých 60, 57 W přesně, pokud počítám správně, vidím dobře. Tak tohle to už je docela nárůst, to je fakt, ale zase tohle to je burn test, to je jakoby ten, který grafickou kartu vytíží nejvíc. Jo? Takže tohle to zase nejsou běžné podmínky, jaký ten počítač může mít spotřebu. Ale teďka v 3D Marku, který teda využívá jak grafiku, tak procesor při těch svých testech, maximální spotřeba 360W. Tady ten nárůst nějak podstatně velký není. O to, že výkon počítače teda vzrostl o nějakých 10%, řekněme v průměru. A v 3D Marku, tom nejnovějším, nám spotřeba vzrostla jenom na 333W ze 317 Takže tady třeba vidíte, že tady tenhle ten vlastně nadúpaný počítač s cenou někde kolem 50 tisíc korun po přetaktování nemá spotřebu ani 400 W. Je 400 W z toho počítače prostě nedostanete a teďka kamera nevostří, protože se mi vypl ten autofokus. <laughs> tak se nedívte, že to nevidíte. No, prostě lidi, kteří si spou do počítačů 600 a více zdroje a nemají tam dvě grafické karty, nebo nemají AMDčko a chtějí takto, protože AMDčko má větší spotřebu, to už jsem několikrát říkal, to je prostě fakt, co se týká hlavně procesoru. Jejich nová grafická karta RX 480 spotřeba dobrá, dorovnává NVD v pohodě, ale ty předešlí, když se bavíme o všech těch předešlých modelech, měly mnohem vyšší spotřebu než NVD nebo Intel. Takže u AMD jak se to dá pochopit výkonné zdroje, ale pokud máte právě Intel platformu, Nvidia grafickou kartu a ji chcete taktovat, jak vidíte, kvalitní 400W zdroj by to prostě utáh. Tady je 500W kvůli efektivitě. Jak už jsem říkal, ten zdroj, co je v tom počítači, má největší efektivitu při 50% zatížení. 50% zatížení 500W zdroje, to znamená, že když ten zdroj má odběr 250W, tak má dosahuje nejvyšší své efektivity, nejvíc spoří prout. No a právě e, při nějaké takovéto hodnotě v těch hrách vy, e, tady budou, bude, bude ta spotřeba. Jo, vy si třeba řeknete, ale Majku, tak ty jsi tu naměřil 360, jo? to není 250, ale pozor, tohle je maximum. Jo, tohle to není, kolik ten test měl po většinu doby, tohle to je, kolik jsem tam maximálně zahlíd. Jo, takže ten test měl třeba spotřebu, při tom testu byla spotřeba 220, 260, 290, 260, 240, 290, 360, 290, jo. Prostě lítá to, že jo. Takže tohle to jsou prostě maximální hodnoty. Někde maximálně kolem těch 300 W se ta spotřeba v těch hrách bude prostě pohybovat v průměru, jo, řekněme. Takže to víceméně odpovídá tomu zdroji a jeho maximální efektivitě, takže jsme OK v cajku. Takže do takovýchto počítačů, které se taktují, 500-550 W zdroje je neideálnější volba. No a teďka je na čase doplnit opět to, co jsem teda během livestreamu říct si nemohl, protože jsem ještě neměl údaje a to právě jaká byla teda reálná spotřeba v počítačové hře, tady jmenovitě teda ve War Thunderu s tím nastavením, které jste mohli vidět už před chvílí v tomto streamu a tedy v samotném benchmarku Tank Battle CPU. Maximální spotřeba v tom testu byla 223 W. Po většinu toho testu se ta spotřeba pohybovala někde kolem 200 W. Po přetaktování spotřeba v tomto benchmarku maximální vzrostla na 265 W. Spotřeba během testu se pohybovala někde mezi 230 a 245 W. Těch 265 je teda to maximum, které při testu bylo dosaženo. A jak můžete vidět, je to teda nárůst potřeby o 18,8%. Dobrý, takže teďka tady tohle můžu zavřít. Přepnu se zpátky tady na talk show pro vás. Přepnu si tady kameru zpátky na sebe. Tak, objevil se mi tu znova chat, to je úžasné. A teďka se teď už konečně vydáme do tajů toho taktování. Nože, ale ještě předtím teda, abyste zase neřekli, že jsem takovej tady dneska nekomunikativní, se podívám teda, co se zase dělo celou tu dobu v chatu. Vy určitě jste komentovali právě, ptali se mě na různé věci, ale teďka já jsem měl tady ty svoje monology a prezentace a ukázky, takže bohužel úplně už nezvládám soustředit se na ten chat, ale jak vidíte, snažím se odpovídat, jak je, je, to možné. Takže... Teďka jinak máte, řekněme, pět minut možnost psát. Pokud jste napsal nějaký svůj dotaz a já vám na něj neodpověděl, teď ho pište. Samozřejmě pokud je k tématu. Jo, jak říkám, ostatní věci pište do Techtalku, technický. Tak, teďka vám tady dám pět minutek právě na všechny ty vaše případné dotazy a tak dále. Jo, takže teď pište. A já se dívám. Já se někdo ještě trošku dřív, jaký chipset je kompatibilní na taktování procesoru Intel Core i7-6700K, tak to jsem říkal, že to jsou Z170. To chopitelně ten, co tady máme. Tak. A... Tady někdo odepisoval 1151, eh, to je Socket, on se ptal na chipset, jo? Eh, to jsou rozdíly, opět ve videích mých se můžete podívat, dělal jsem video, jaký je rozdíl mezi soketem a chipsetem, vysvětloval jsem co je co, ukazoval jsem to na obrázkách, můžete to najít v playlistech krásně podle klíčových slov, co jsem dal na nadpisu. Tak, tady někdo psal, že má 16 let, starý počítač, používá ho jen nouzově a funguje dobře, jo? V pohodě. Určitě, ale používá ho nouzově. Si... Jo, to jsem, předpokládám, že tohle to komentoval v dobu, kdy jsem říkal o té životnosti těch procesorů. A já říkám, to je příklad. Já si myslím, že ty procesory normálně, pokud teda fungují, jak by měly, v podmínkách, jaké bych měli, tak třeba jejich životnost může být i 50 let, jo, ne 20. To jsem jen tak prostě střelil, jo. Ale já mám taky tady počítač. Já mám za sebou v té skříni mám počítačový díly, který kdybych složil, tak z toho mám funkční počítač a jsou to taky díly starý uh, 20 až uh, No ty nejnovější díle, tam asi starý 9 let. Tam v té skříni, kde má ty vyřazený starý myšleno. Tak jo, to samozřejmě, ono se to dá použít i dneska dobrý. Sledování filmů, brouzání po internetu, hraní starších her, v pohodě. Ale nebudete si asi pořizovat počítač nějaký a budete se bát, že když ho přetaktujete, tak sám sníží životnost. Jako 15 let prostě nebudete používat ten počítač jako primární, že jo. To fakt asi ne. To, to jsem se tím snažil prostě říct si. Tak Je těžké napsat program No, když, seš, když umíš jazyk a máš jisté nadání, tak ne, to je jako všechno Když je vůle a znalost, tak jde všechno Někomu lépe, někomu méně, podle už nadání, nadanou věc, ale jo Tak a Tak, co tady bylo ještě dál Otázka, jestli je dobré tak taktovat Intel Core 2 taktovat Duo, no samozřejmě, já jsem je taktoval hodně a u nich se dal hodně navýšit výkon, když byl člověk šikovnej. Majku, v čem píšeš? Jestli to myslíš, tady Andra Hlodůvka, jestli se mě ptá na programování, tak v C, že jo? Když, když pracuju s Windowsama, tak jsou to většinou C, -čka, jako jo? Sice umím ještě pár dalších programovacích jazyků, jo, ale C jako většinou já používám nejvíc při práci s Windowsama. Tak. Uh, tak. Tady byl od uh, Michal podaný dotaz, že AMD vydává procesory AMD A8 7670K které mají jakousi podporu Windows 10 Má to nějaký vliv na chod v systému? Hmm. Jelikož jsem o tom nic neslyšel, tak nebudu tvrdit, že to nutně vím, ale spíš si myslím, že to je marketing. Tyhle ty nový uh, a APUčka. Určitě budou nějaký jako lepší než ty předchozí, určitě jako jo. Ale, že by nějak líp fungovaly s Windows 10 přímo to, to nevím, to nevím, ale OK. Tak, uh... Od Radka střihovou kartu. Ta střihová karta, co má Radek, nefunguje pořádně. <laughs> kdyby, kdyby fungovala, tak přes ní Radek nahrává, což nedělá, že jo? Takže asi takhle k tomu. A uh, IDU 64 mám koupenou. Já mám všechny ten software, co mám v tom každém koupený, pochopitelně, že jo? Tak, uh, takhle otestovat Voltamte na streamu. Huh. Já ho v tom počítači nemám, protože mám stáhnutý ten patch a kdybych ho teďka začal stahovat, tak nepoběží stream. To je ten důvod, proč třeba teďka mezi tím, co vám tady ukazuju, se na tom počítači nestrahuje, či War Thunder, protože by mi toto nešlo streamovat. Jo, to je, to, je, to je ten začarovaný kruh. Jo. Já jsem před dvě hodiny za začátkem streamu si tady nahodil War Thunder, pustil jsem launcher a najednou 11 giga patch a já vůd. No, tak stíl jsem stáhnout nějakých 80%, než jsem musel začít, takže jsem to musel tipnout. Dotáz uh, dotaz, Majku, jak je to s internetovými kalkulačkami zdrojů. Uh, už jsem o tom mluvil i v Techtolku, nejednou, pokud vím, je to hodně přibližné číslo, jakože hodně. Jo, často to číslo je větší než reálný, to, co ti to vyhodí, radši, abyste tam měl, jakoby, řekněme, koupené radši výkonnější zdroj než slabší, ale ty kalkulačky, jako plus minus třeba, když jsem to dělal na svůj počítač, když Radek si to zkoušel na svůj počítač a když jsme to potom tady měřili, tak jako se to třeba seklo i o 82W, že to psalo víc teda. 82W víc, než jsme my teda reálně byli schopni to toho vytřískat maximální spotřebu, takže asi tak. Jako dá se to použít, pokud člověk s tím nemá žádné zkušenosti a znalosti, ale jinak nemá prostě to úplnou přesnost. A jak říkám, tohle to je high-end intelácký počítač. Jo, ze vším všudy. Přetaktovaný. Spotřeba maximálně 380W. Jo, takže to taky hodně napoví. Tak, já jsem odpovídal. Od kolika let se zajímat o PC? No, asi od té doby, co jsem ho poprvé uviděl, což bylo u táty v nemocnici, protože tam byly počítače. Takže samozřejmě v té době nikdo neměl počítač doma, tak u táty jsem ho viděl prvně a chodil jsem k němu do práce na inspekčák, ty vole tam pařit hry. Jako Sokobán, Tetris, Heretik. Neměl tam důma, já jsem hrál Heretika, tedy tam měl Descent. Jsem to tam ještě smažil. Agent Mlíčňák, to je Arkáda. Prdělo. No, No. tak asi všechno, co jsem tam hrál. Hlavně ten heretik asi si tak nějaký No, ale nezdržujeme se. <laughs> Arkáda už mi tady chce využít kvůli Cčka, no já ti dám, ne ty Já jsem přestal studovat ty IT školu, protože mi to stvalo. <laughs> ne, jako takhle, já programovat umím, ale nejsem nad, nadanej nadaný v programování. Ne, nejsem, já jako na to hlavu nemám. Já když jsem prostě viděl ty svoje spolužáky, kteří nadaný byli a potom já, já jsem uměl to samý, co oni, ale prostě oni to byli schopni vymýšlet a psát. Já jsem musel chvíli jako přemýšlet Potom... A oni. A já prostě jeli. je, jako, to prostě hlava nebrala, jo. takže já, já prostě různý ty různý, ty různé ty podmínky a podobné, jak, se, jak to, napsat, aby Byl konzistentní, jako nějaký ty trošku složitější. V... Programky už tak prostě ne. Proto jsem se radši dal i na jinou dráhu. Tak, OK, takže tady jsem zodpověděl na všechny ty dotazy. Jestli ještě nějaký máte, tak ho teďka napište. A já už teďka jdu tady ostřít kamerku a jdeme teda se podívat na taktování procesoru, taktování rám, taktování grafické karty. Prolítnu to, máme na to tři čtvrtě hodiny, když tak trošku přetáhnu, co se dá dělat, a mrkneme se na to všechno.